Takže pěkné dobré ráno. Tak jo, vidím, že tady mi to ukazuje, že opravdu se slyšíme. Takže pěkné dobré ráno. Já vás vítám u další přednášky v bloku experimentálních metod. Konkrétně nás spolu budou čekat dvě přednášky ohledně diagnostiky spalovacích motorů plus něco o řízení a tak dále. Já možná na začátek bych asi vysvětlil, co nás tady čeká, nebo respektive vy už to asi tušíte, protože cvičení jste měli v pondělí, což je trošku nešťastné, protože víceméně teorii k tomu budete mít až dneska, nebo respektive si toho nejvíc řekneme dneska k tomu. Každopádně o co jde? Já si teda dovolím, protože nebudu psát na tabuli, tak si dovolím teda to přepnout na celou obrazovku. Tak, takže ještě jednou, možná bych se představil, jsem David Svída, známe se s většinou z vás, už jsme spolu měli konstrukci spalovacích motorů, už jsme spolu měli i tady nějaké cvičení z experimentálních metod. Kontakt, asi všichni víte, ale z formálního pohledu je to asi nutné uvést. Co nás teda dneska spolu čeká? Co bych já chtěl s váma probrat? Jednak základní veličiny pro řízení a diagnostiku spalovacího motoru, protože samozřejmě pokud chcete nějakou věc diagnostikovat, tak ji musíte porozumět. To vlastně bylo náplní i pondělního cvičení, kdy s kolegou Martinem Baranem jste si vlastně prošli takovou tu základní konstrukci ohledně řízení a vůbec nějakých problematických míst ohledně řízení zážehového přeplňovaného motoru. Já víceméně bych v tom jakoby pokračoval, nebo respektive budeme se zážehovému motoru dál věnovat. Takže popíšem si řídící jednotku, popíšem si základní snímače, dál bych s váma chtěl probrat strategii řízení, to znamená, kde si na nějakým příkladu právě přeplňovaného zážehového motoru ukážeme, jak řídící jednotka přemýšlí a jak vlastně ona vypočítává dávku paliva, okamžik zážehu a tak dál. Tady podotknu jednu věc. Bohužel, ono tak časově vychází, víceméně my tady spolu v rámci tady těchto přednášek, protože cvičení už máte teda za sebou, je to víceméně poslední nějaké naše společné setkání, kdy pokud nebudete mít diplomovou práci, tak už vlastně v rámci dalších předmětů nenavštívíte laboratoře, respektive můžete navštívit, ale ne jako oficiálně laboratoře a vlastně už se zkoušením spalovacích motorů s elektronikou, čistě ta spalovacích motorů se vlastně nesetkáte. Takže mojí motivací pro tyto společné poslední přednášky je to vás seznámit s takovou tou částí, která asi už nebude a vlastně v žádných předmětech už nebude vlastně vyřčena. To znamená, jak vlastně řídící jednotka motoru opravdu funguje. Byť teda s kolegou docentem Kučerou budete brát elektroniku, ale on se bude zaměřovat trošku všeobecněji na obecně elektroniku, mechatroniku, ale čistě jak funguje uvnitř mozek řídící jednotky, tak na to zase tam nebude prostor. To zase je věc, kterou řešíme my v laboratořích, ale jak jsem říkal, bohužel teda tímto vlastně se vidíme jakoby naposledy. Takže chtěl bych tady tyto věci prostě probrat, zatím se to v nějaké ucelené formě neprobíralo, takže na rovinu přiznávám, je to trošku výzva i tady pro nás, jo, takže víceméně toto je taková ta první přednáška verze, řekněme 1.0, ne-li nějaká beta, takže možná byte trošku schovývavější. Dál s váma chci probrat řízení vysokotlakého čerpadla, které jste vlastně viděli, jak vypadá vysokotlaké čerpadlo zážehového motoru přeplňovaného. Já ho zase s váma proberu po té stránce řízení. Detekce klepání. No a na závěr bych s váma chtěl probrat a ukázat, jak funguje jednoduchý PID regulátor. Konkrétně jsem si vybral takový ten příklad, který jste viděli i na cvičeních, to znamená řízení tlaku oleje. To jste tam vlastně viděli v to pondělí, to lamelové čerpadlo, které mělo měnitelnou excentricitu. A já vám ukážu, jak vlastně ta řídící jednotka uvnitř ten algoritmus, kterým to ona řídí, respektive já vám ukážu náš algoritmus, kterým my to čerpadlo řídíme. No a na závěr něco jenom zmíním prostě o programování, nebo obecně o programování řídících jednotek, co se používá a tak dál.
V této chvíli bych chtěl teda poděkovat, jsem tady i s Martinem Beranem, sedí na chatu, takže pokud budete mít jakékoliv dotazy, tak neváhejte se ozvat, on mi to prostě přetlumočí. Přiznám se, pro mě je to i premiéra tady v takhle v přednáškovkách, takže jsem rád, že to vůbec nějakým způsobem funguje. Právě to zpoždění na začátku bylo způsobeno, že jsme hledali trošku spojení, aby jsme vyzkoušeli, zda všechno funguje a tak dál. Dobře. Takže pusťme se do toho. Co už teda, nebo možná já ještě udělám jednu věc, nejsou si jisté, já jsem tady ty přednášky nachystal jako tady v tom širokouhlém podání, nevím, jestli na YouTube je to úplně všechno čitelné, tak když tak poprosím Martina, to zkontroluje, jestli když si to roztáhnete. Já potom samozřejmě tady ty přednášky dám i v PDF-ku do e-learningu, jo, takže jestli vám něco prostě bude chybět anebo unikne, tak to najdete v podkladech. Ještě jednou protýkám, uvidíte sami, já jsem se snažil tady vám dávat fakta, to znamená, bude tady hromada čísel, budou tady nějaké vzorečky, budou tady konkrétní reálné hodnoty z řídících jednotek, mapy a tak dál, takže je mi jasný, že asi v téhleté chvíli vám to nebude asi úplně jako úplně jako všeříkající, ale chtěl jsem to trošku udělat jako by takový návod, až kdybyste se náhodou někdy k této problematice dostali, tak abyste aspoň věděli, kam můžete zabrouzdat a víceméně od nějaké prezentace nějakých dat, abyste se mohli prostě odpíchnout a potom pokračovat dál v nějakým potom samostudiu. Martine, je to teda všechno vidět? Je to ostré nebo ne? No popravdě, pokud není, tak s tím asi teďka nic moc asi neuděláme, ale jo. Dobrá. Já tady na úvod jsem si propůjčil takový ten klasický obrázek ohledně přehledu snímačů, aktuátorů, neboli tak akčních členů, přeplňovaného v tomto případě teda vznětového motoru. Já to budu trošku tak střídat, abyste neměli pocit, že máte informace pouze z jednoho světa. Takže centrem je řídící jednotka. V té levé části máte vstupy, to znamená takové ty základní snímače, které řídící jednotka potřebuje, aby vlastně nějakým způsobem mohla fungovat. No a na pravé straně potom máte aktuátory. To znamená to, co řídící jednotka fakticky ovládá a čím vlastně dělá motor motorem, respektive to, aby vlastně motor fungoval. Samozřejmě potom v té prostřední části máte diagnostiku, respektive komunikaci s vozidlem, komunikaci ostatníma řídícími jednotkama s nějakým případně nadřazeným systémem, nějakým tím instrumental klastrem, to znamená, tak jak známe, třeba nějaký posvětem palubní štít nebo vlastně přístrojová deska. My ohledně diagnostiky, čistě diagnostika, to znamená to, co řídící jednotka si myslí a dává ven, tomu se budeme věnovat příští týden, příští přednášce. Já dneska bych opravdu se věnoval hlavně tomu uvozovkách železu, to znamená té elektronice, a tu komunikaci bych nechal potom. Proč? Protože ta řídící jednotka na výstupu dává pouze to, co ona jakoby čte, ano, dává i to, co si myslí, ale ve většině případů, a zase Martin Beran to v pondělí naznačoval a ukazoval, ona víceméně je pouze tak chytrá jako ten, kdo do toho vložil nějaké takové ty informace a bohužel ta diagnostika je řekněme, výrazně pozadu oproti řekněme, tomu softwaru v té řídící jednotce. Já jenom na úvod, abyste se v tomhle trochu jakoby nestráceli, to znamená vy nejčastěji, a to bylo i zmíněno na cvičení, používáme nějaký ten diagnostický protokol OBD2, což je vlastně protokol, který vznikl kvůli emisím. To znamená, aby nějaký státní orgán, ono to všechno vychází z nějakých původně kalifornských předpisů a tak dál, to znamená, myšlenka je, aby prostě kontrola na silnici byla jednoduše schopná napíchnout vaše vozidlo na vás práskne, v jakým je stavu, jestli všechno funguje, ano nebo ne, to znamená, jak porušujete emise. To, že se to v reálu neděje, maximálně na stanici technické kontroly, je potom druhá věc. Jinak samozřejmě všichni asi tušíte, že v autě tady tu OBD2 zásuvku, kterou vlastně vidíte tam uprostřed dole, já se schválně podívám, jestli vidím myš. Jo, takže vlastně to je taková ta klasická zásuvka.
ta právě podle předpisu musí být dostupná, dostupná z místa řidiče, respektive aby nikde třeba ten policista nemusel někde vám hledat pod koberečkama, někde uprostřed vozidla a podobně. Takže z tohoto důvodu. To, že samozřejmě, když už tam takovéto zařízení je, tak potom servis a řekněme třeba ty stanice technické kontroly a podobně to využívají i k něčemu jinému, to znamená, že potom že přes tuto zásuvku u vozovkách, teď to fakt berte hodně jakoby jako nadneseně nebo zjednodušeně, i ta řídící jednotka se dá programovat. Je to z toho důvodu, že už to není potom diagnostický protokolu, ale už tam těch protokolů je víc, například třeba CAN-BUS nebo nějaké interní sběrnice, které běží na CAN-BUSu, zase víc všechno příští týden, tak vlastně výrobce je schopen se do té řídící jednotky dostat a prostě nějakým způsobem měnit firmware a tak dál. Takže umí toho mnohem, mnohem víc, ale zase, vy byste měli být schopni, a to je ten účel, pochopit, co si ta řídící jednotka myslí a jestli si to myslí opravdu správně. Teď úplně nemusím narážet i na to, co zmiňoval třeba kolega Martin, že když to třeba ukáže teplotu vody minus 40 stupňů a je venku plus 20, tak asi pochopíte, nebo se dá asi laickým rozumem pochopit, že asi je něco špatně. Samozřejmě jsou tam i složitější systémy, u kterých už ta diagnostika je mnohem složitější. Například jako stejně na cvičení bylo zmíněno třeba váha vzduchu. Jo, to znamená váha vzduchu, respektive vlastně nějaký flowmeter, který měří hmotnostně množství vzduchu do motoru, což je velmi jednoduchá věc, protože pokud víte, nebo jednoduchá, principiálně jednoduchá věc, protože pokud víte, kolik vzduchu do motoru jde, no tak víte, že chcete jet na nějakou stechymetrickou směs lambda 1, takže to podělíte 14,7 ku 1, no a vyjde vám, kolik paliva máte vstříknout. Tudíž vlastně by teoreticky celá řídící jednotka mohla být jenom o jednom jediným vzorečku a tím by to všechno haslo. No, ono to tak samozřejmě není, jsou tam ještě různé korekce a podobně a samozřejmě vy musíte počítat i s tím, že ty snímače prostě v úvozovkách umírají. To znamená, ty snímače se musí být schopni korigovat. My si třeba ukážeme, jak prakticky se si řídící jednotka zase zjednodušeně je schopna ověřit, jestli váha vzduchu měří to, co měří, jestli je tam nějaká disproporce a zase případně, pokud je tam nějaký problém, tak pomocí diagnostiky vám to ohlásí, hele, jo, mám rozdíl ve dvou snímačích, už je to nějakou mimo mez nějaké tolerance, jo, zajít s tím do servisu. Tak, takže říkám, tady máte takový jako letmý přehled, úplně to s vám procházet nebudu, protože to si můžete konci konců přečíst sami a k většině těch snímačů a akčních členů se ve výsledku dostaneme. Tak. Tak, teď omlouvám se, trošku mi tady padá mikrofon. Tak, doufám, že je to lepší. Tak, tady teda se dívám, že mi tam vyskakuje vlevo nahoře, co to tam je, nějaký datum, učebna a tak dál, no, ale trošku to tam prosvítá. Na tomto obrázku bych jsem vám chtěl ukázat přehled základních veličin pro řízení a zase diagnostiku spalovacího motoru. Přiznám se, že ten obrázek je na první pohled velmi, velmi jako zjednodušený, ale strávil jsem nad ním docela hodně času, už jenom z toho důvodu, abych možná i prostě pro sebe, pro kolegy a samozřejmě pro vás trošku sjednotil nějaké takovéto základní názvosloví a označení. Zase něco zaznělo i na cvičeních, jinak udělám trošku vsuvku, do e-learningu jsme nahráli, řekněme bych řekl, o několik levelů kvalitnější záznam minulého pondělního cvičení, takže nemusíte být odkázáni jako na ten záznam z Teamsu, jo, takže tam vřele doporučuju, je to odkaz na YouTube, mělo by to být v té nejvyšší kvalitě, které se to nahrávalo, neseká se to, takže pokud se někdo bude chtít vrátit, tak doporučuju tam. No, každopádně tam zaznělo to, že jste viděli, jak na tom motoru na té 1.5 se visely takový ty všelijaký hadičky, trubičky, čidla a podobně. Je jasné, že ty čidla mají nějaký význam, má to nějaké názvosloví. No a tady je trošku zakopaný pes, že víceméně skoro každá zkušebna, každý výrobce to nazývá trošilinku jinak. Já řeknu na rovinu, že jsem se tady snažil přizpůsobit, jakoby, nebo i možná trochu přejít,
nebo si něco vzít ze systému nebo ze značení od kolegů z Garrettu, to znamená, na co jsou zvyklí oni. Oni ale samozřejmě se zabývají hlavně turbodmíchadlem, to znamená, oni mají dokonale značení všechno, co je kolem turbodmíchadla, ale už zase trošku opomíjí samotný motor, respektive tam už je opět taková nějaká lidová tvořivost. Nic, takže já vím, že ten popis nějak trošku zazněl, já to tady v rychlosti proberu. Začínáme P0, T0. Víceméně tady asi začínají tady na tomto značení se zhodnou asi snad úplně všichni. Bosch, Magneti Marelli, Volkswagen, AVL, Garrett a tak dál, i teda my. To znamená, to je tlak a teplota okolního vzduchu. Já jsem vám dohromady těch závorek i uvedl, řekněme, nejpoužívanější jednotky. To znamená, že tlak nejčastěji řešíme v kilopaskalech, teplotu ve stupních Celsia, takže neřešíme kelviny, byť z hlediska termodynamiky ano, by to bylo správný, řídící jednotka taky přemýšlí, nebo by měla některé data přemýšlet v kelvinech, ale prostě my jsme zvyklí, řekněme tady v tom prostě evropštějším nebo bližším systému. Proč kilopaskaly, tady jenom jedna věc, je to z toho důvodu, že hodnota okolního tlaku by měla být plus minus 100 kilopaskalů. To znamená, že je to nějaké takové jakoby celé číslo a trošku tady se dostáváme zase takovou obklikou, abyste viděli, že všechno souvisí se vším, i právě k fungování řídící jednotky. Víceméně takové ty starší řídící jednotky, které používali, teda už něco byly chytřejší, aspoň o level než autorádio, tak používali celočíselnou aritmetiku. To znamená, že měli problém řešit, já nevím, 100 celých nebo 99,85 a podobně. To znamená, že bylo zvykem většinu takovýchto jednotek převádět na celé číslo. To znamená, že jste přecházeli na takové jednotky, aby to vycházelo jedno nějaké velké celé číslo. Tady máte zase problém, že když se budeme bavit třeba o 32-bitovém systému, no tak máte bohužel k dispozici 65 000 za nějaký drobný hodnot, takže jo, to zase třeba tak některé velké parametry nemůžete přechroustat, tím pádem budete muset zase přejít na nějakou zase PIDI jednotku. Každopádně stovka je dobré. Používá se taky třeba označení bary, byť to není teda jednotka SI, nebo řekněme, z toho jakoby vychází, ale zase už je tam ten problém, že jeden bar, že jo, a když jdeme do potlaku, tak by to bylo nějakých 0,98 a podobně, a to by se nemuselo, řekněme, tím starším systémům, starším jednotkám, procesorům líbit, jim se to líbit nebude, ale bude to obtížnější potom pro toho programátora. Dneska, tady udělám trošku odbočku, toto budete asi všechno brát potom někdy za rok, nebo za rok, no vlastně, no myslím si, že to bude asi v letním semestru příští rok, s kolegou Kučerou, no a ten vám vysvětlí, že ono to dneska už to není zase takový, tak jak to bývalo dřív, dneska většina procesorů má v sobě takzvaně, řekněme, nástavbu pro, řekněme, práci s float number, to znamená s reálnýma číslama, to znamená, že nějaký násobení, dělení už ten procesor umí. Někde dokonce jsem slyšel, že tady ty matematické koprocesory uvnitř to umí zpracovat mnohem rychleji, než by to bylo s celýma číslama. Já teda o tom trošku pochybuju, myslím si, že s celýma číslama se dá pracovat pomocí nějakých bitových posunů a podobně, to znamená, když pracujeme, že jo, máme dvojkový systém, dvě na něco, tak jednoduše, že jenom usekáváním, přidáváním pozic, že jo, v bitech nebo v bajtech, tak jednoduše násobíte, dělíte. Každopádně bereme, že současné řídící jednotky nemají problém s reálnýma číslama a tím pádem pracujete prostě, jak se vám to líbí. Druhá věc, co bych zase ještě oddělil, vidíte, jak to všechno spolu souvisí. Já vám ukážu, až si budeme probírat software, tak, nebo řekněme ty základní myšlenky uvnitř, tak budeme pracovat třeba s jednotkama bary, kilopaskaly a podobně, ale ta řídící jednotka uvnitř, ten software úplně, co je prostě uvnitř té řídící jednotky, tak pracuje dneska nejčastěji v základních SI jednotkách. To znamená, když se budeme bavit o tlaku, tak řídící jednotka jede v paskalech. Jo? Byť uživatel nebo ladič v nějakým ladicím prostředí má možnost se přepnout do jakých chce jednotek. To znamená, ano, paskaly by byly strašně obrovitánské číslo, což v 32-bitovým podání v reálném čísle takový problém zobrazit není. Samozřejmě tam problém trochu s přesností, jo? To znamená, že není stovka jako stovka, že jo, může to být 100,00001 a tak dál.
ale k tomu se jako dostaneme. Jo, takže říkám, já jsem tady uvedl nějaké základní jednotky, ale ber to opravdu informativně, protože většina těch systémů na pozadí stejně pracuje úplně v těch základních jednotkách SI a tady toto je pouze jakoby zobrazení. Takže P0, T0 máme, já se dívám, už máme půl hodiny za sebou, já nevím, já si myslím, že se dívají na kolegy, když to vlastně, kdyby náhodou jsme to teda nějak přetáhli, tak myslím si, že dvouhodinový blok asi není problém, nebo snad nás nikdo nevyhodí. Nebo mám tady kolegu Martina Berana, tak on když tak bude odkopávat. No, dobře, P0 a T0. Co následuje? Teďka musíte trošku si jakoby hlavně představit, jak ta řídící jednotka funguje, nebo řídící jednotka, jak ten motor je zkonstruovaný a co následuje tady v této cestě. Pak to znamená za okolním vzduchem následuje airbox. Airbox, vzduchový filtr, zase jsou tam tlakové ztráty. To znamená, že potřebujeme pro nějakou bližší analýzu měřit tlak za airboxem, respektive když si to představíte, jak to vede, tak většinou airbox je před vstupem do turbodmíchadla, do kompresoru. Samozřejmě nějaké potrubí tam je, ale relativně krátké, relativně velkého průřezu, takže ty ztráty až tak velké nejsou. Takže vlastně řekněme, že tlak a teplota za airboxem se rovná teplotě a tlaku před kompresorem. A tady Garrett používá tady to označení, a to jsme jakoby nějakým způsobem i tady interně převzali, P1C, P jako pressure, 1, je to 1 a 2, vždycky značí, jestli je to před anebo za. Takže jednička, jo, takže když někdo řekne P1C nebo cokoliv, tak vidíte, že jednička je před tou danou věcí a P2 nebo s indexem 2 nebo řekněme s tím prostředním číslem 2 znamená za. No a potom následuje třetí písmeno, nebo na třetí pozici je jakoby zkratka toho, co to je. To znamená C je kompresor, E je engine jako motor, T je turbína, I nebo IC je intercooler a tak dál. Jo, takže kompresor, za kompresorem je potom P20, T20, pak následuje vždycky intercooler, to znamená za intercoolerem by měla být tím pádem, jo, respektive P20 je vlastně totéž jako P1 IC. Jo, akorát, že prostě je to asi zbytečné zase násobit nebo přidávat víc značení, takže stačí jenom takhle jedno. Za intercoolerem P1IC, nebo P2IC, omlouvám se, a T2IC. Pak následuje škrtící klapka a za škrtící klapkou potom je tlak, řekněme, on to trošku zavádí, říkáme jakoby sání, ale obecně by to měl, jako, proto jsem to tam i napsal do toho podkladu tlak vzduchu před ventily. Já vím, že to zní asi blbě pro toho, kdo neví, co si pod tím představit. Tady prostě bereme, že tady na tomto místě z P1E a T1E prostě řídící jednotka řídí motor. Jo, protože ji zajímá, je to vlastně takové to poslední místo před tím, co se dá nějak ještě jako rozumně změřit a z čeho ona dedukuje, co vlastně leze v úvozovkách do válce. Zase může někdo namítnout, že ve válci ta teplota ještě okolníma stěnama se může změnit? Ano. 100% ano, ale toto už nedokážeme změřit. Respektive nedokážeme použít takové senzory, které dokáže pracovat v reálném čase, rychle, spolehlivě a tak dále. Takže P1E, T1E je to poslední, co vlastně, a respektive to základní, s kterým řídící jednotka pracuje. Někde se setkáte místo P1E s označením třeba MAP. Jo, to znamená manifold, air, pressure, všelijak to může vyjadřovat. Například tady, já si to neodpustím, protože tady v tom značení je takový trošku jakoby souboj, například třeba jakoby v těch čistě výrobců elektroniky, třeba jako Bosch, Magneti, Marelli a podobně, a ti třeba používají systém čistě číslování, to znamená P a T zůstává, ale už nemají P1 třeba E, ale mají čísla, to znamená, že P0, T0 je jasný, to mají všichni, ale třeba kompresor má první index 1, motor, respektive škrtící klapka, má potom index 2. A takže v motorařině se velmi často můžete setkat s tím, že P1E je totéž co MAP a je to taky totéž co P2.2. S tím byste se opravdu hodně setkali, já možná tady dokonce potom mám nějaké ukázky ze softwaru a tam třeba uvidíte v těch vývojových diagramech nebo v těch schématech, že se používá prostě označení P2.1, P2.2 a podobně.
Jo, je to trošku zavádějící, tady ten greťácký systém bych řekl, že je trošku takový ukecanější, takže je asi přehlednější. No a to tež vlastně máte i na turbínové straně. To znamená, za motorem by logicky mělo být P2E, T2E, ale protože to je vlastně to tež, co formálně vzato teplota před a za turbínou, tak se potom bere označení P1T jako turbína T1T. Ještě si všimněte, že tady v tom označení je ještě dolní index H, což znamená jako high, to je v případě, že byste třeba měli biturbový systém, to znamená třeba dvě sériové turbodmíchadla, tak zase byste potřebovali oddělit, které je které. Tak vždycky to, co je blíž motoru, to vysokotlaké, tak to je H a to nízkotlaké je low. Tady na tom schématu je pouze jakoby jedno turbodmíchadlo, takže vlastně to jedno je zároveň to high, takže index H. Samozřejmě teplota oleje, třeba i v turbodmíchadle. Já jsem potom vyvedl takový ty parametry základní ohledně motoru. To znamená RPM, zase tady mi jako, tady by zase někdo, hlavně nějakého prostě matematického tady cítění by to mohl brát, co to je RPM, že jo, to je vlastně skladka revolution per minute. Ale prostě zase v motorařině je prostě zvyklý, každý řekne prostě, nebo uvidíte někde RPM, tak víte, že jsou to rovnou prostě otáčky motoru. Samozřejmě někde může být NENG, jo, to znamená jako prostě počet otáček motoru, někde to může být prostě třeba jenom engine speed, jo, může to být, protože víte co, toto jsou schémata, které prostě někde vystupují v nějakém systému, i pro ten programovací jazyk, kterým ty řídící jednotky se programují, tak popravdě je úplně jedno, co vy tam budete používat. Jo, samozřejmě platí nějaký pravidla toho programovacího jazyka, buď to tam můžou být mezery, nesmí být mezery, velké, malé písmena, jo, jestli se rozlišuje a podobně, ale jestli si vytvoříte proměnou, že jo, toto jsou moje otáčky motoru a s touto budete celou dobu pracovat, tak tomu softwaru, tomu firmwareu je to vlastně úplně jedno, protože on to překompiluje, pro něho ta proměna, víc potom ještě s docentem Kučerou, ale pro něho ta proměna jenom znamená nějaká pozice v paměti. Jo, takže ta pozice hexa je prostě nějaký tady, jo, 32-bitový třeba číslo a on už potom nepracuje s nějakým tady, jo, 12-místným označením. To je jenom proto, abyste se vyznali v tom kódu. No, uvidíte sami, já nějaký kód tady mám, kódy mám pro vás připravený, takže uvidíte, kam se s tím dostanem. Jo, takže otáčky motoru, teplota vody, zase vidíte, že to je jenom označení T-ENG, jo, jako temperature, ENG jako engine, zase bychom mohli rozlišovat, jestli je to hlava, válec, takže zase nějaký prostě postfixy, to už záleží na dané aplikaci, jo, no, víceméně těch snímačů tam může být tolik, vidíte, že já jsem tady měl takový základní přehled a vidíte, že už pomalu mi nestačí stránka. Pak samozřejmě důležité, že jo, je třeba tlak paliva, teplota oleje, tlak oleje. Jo, samozřejmě potom pro řízení je potřeba znát hodnotu směšovacího poměru vzduchu s palivem, AFR nebo taky lambda. Zase záleží, s čím se pracuje, je to vlastně jedno a totéž, uvozovka jedno a totéž, víte, že tam vystupuje ta konstanta stechiometrický poměr, někdo může brát 14,5, někdo 14,7, ale víceméně všichni myslíme totéž. Jo, takže toto je takové nějaké základní názvosloví. Já potom se budu snažit někde jakoby na toto se navazovat, ale na rovinu, já jak jsem tady tu přednášku dával dohromady, tak jak jsem dával různý softwary, tak je to všude značený jinak. Takže buď to z toho pochopíte, nebo vám to zkusím vysvětlit, ono víceméně tady v tom názvosloví. To se třeba drží zkušebná, ale ti programátoři ti prostě pracují všelijak. OK, čas utíká. Takže budeme se zabývat řídícíma jednotkama. Já jsem tady na takovém obrázku, ani jsem tady neznačil konkrétní prostě výrobce, ukázal nějaké takové základní, nejpoužívanější řídící jednotky, ať už teda ve vozidlech a samozřejmě, protože to, co je nám asi nejbližší, tak nejsou asi úplně ty velkosériové jednotky, ke kterým víceméně nic nevíte, ale jsou to většinou nějaké takzvané otevřené řídící jednotky, programovatelné řídící jednotky, do které může vstupovat uživatel. To je uživatel jsme vlastně my, vy. Jo, víceméně v reálu to funguje tak, nebo dřív, ale vlastně ono ani dřív to tak nebylo. Jo, ono víceméně řídící jednotka je tak specifická součástka, že většinou ani neznám, že by teďka výrobce motoru si vyráběl řídící jednotku, vždycky na to byly specializované firmy, takže
máme tady externí firmu, která se zabývá elektronikou, softwarem, řídícíma jednotkama. Já vezmu a velmi často tady budu zmiňovat firmu Bosch. No a ta vlastně zákaznicky, víte, že Bosch nevyrábí žádný vozidla, motory, nic. A vlastně zákaznicky pro svý zákazníky vlastně aplikuje řízení, vývoj softwaru a tak dál do pro řízení motoru. Dneska už teda pomalu ani výrobce si nevyvíjí, nebo výrobce automobilů nevyvíjí vlastní motor, většinou dneska používá nějaké externí firmy, AVL, Ricardo a tak dál, které dělají ten základní vývoj a oni si, a dneska výrobce vozidel, a třeba krásným případem je třeba BMW, je víceméně takový ten sestavovač, který to všechno dává dohromady, všechno si kontroluje, dává pokyny subdodavatelům, ale tyto komponenty si nevyvíjí. Samozřejmě ani elektroniku, ani samotný motor. Jo, takže je to tak, že kdokoliv, Volkswagen, BMW, si prostě řekne, co, jakou strategii chce vytvořit, jak by to asi chtěl řídit, vytvoří se k tomu nějaký prostě vícestránkový elaborát, posvětí to všichni manažeři, pak to dojde do Boše, v Boši to někdo naprogramuje, pak se to dá zpátky, oni to zase zkontrolují, případně to nakalibrují. To znamená, výrobce má prostě zkušebný, tak jak třeba byste mohli znát ze Škodovky, teď asi kvůli covidu nějaký exkurze jsou asi omezený, ale tam byste se dostali třeba jako do Česany nebo do jejich vývojového centra, kde mají nádherný zkušebný, ale tam se to nevyvíjí, tam se to jenom kontroluje, zda to funguje teda za všech podmínek, zda v tom softwaru, v uvozovkách softwaru, ale je zajímá to jako černá skřínka, je zajímá výsledek. To znamená, jestli tam náhodou není někde nějaký problém a případně potom, že jo, jde reklamace výrobci. Klasický, třeba teďka zajímavý v poslední době, ale vlastně aféra třeba byla Dieselgate, kde víte, jak na sebe všichni prostě, nebo pokud jste to o tom něco slyšeli, jak na sebe různě házeli, či je to vina. Jo, jestli prostě tím, že řídící jednotka obchází jízdní cyklus, respektive ho nějak sleduje, jestli to je vina výrobce elektroniky, ten píše software, nebo je to chyba zadavatele toho softwaru, jo, a tak dál, takže jo, bohužel ve výsledku je v tom i docela taková politika. Nic. Já teď teda jsem ukázal takový přehled základních jednotek, jenom prostě pro rychlost. V té horní části jsou jednotky od firmy Bosch, ta úplně vlevo nahoře je řekněme, ta nejpokročilejší zážihová přímostříková řídící jednotka, ta uprostřed nahoře, to je od Bosche, řekněme, zase ta jejich nejvyspělejší řídící jednotka pro řízení dieselových motorů, velkých dieselových motorů, kamiony, traktory a podobně. Vpravo nahoře je vývojová jednotka od italské firmy Alma Automotive. Já jsem mu tady ukázal z toho důvodu, že tady ta řídící jednotka je postavená na hardwareu od firmy National Instrument, což nevím, jestli jste se s tím setkali, s firmou National Instrument, software LabVIEW a podobně, možná vás to bude právě čekat třeba s kolegou Kučerou, nebo v nějakým prostě případným měření v rámci diplomových prací a podobně. Zmiňuji to z toho důvodu, že firma National Instrument je vlastně výrobce, já bych chtěl říct laboratorní, ale řekněme prostě zkušební, ano, řekněme laboratorní prostě techniky a i na jejím hardwareu, ten je tak univerzální, se dá postavit řídící jednotka motoru. Takže toto je ona. Dole, vlevo dole je řídící jednotka od firmy Heitzmann, je to konkrétně řídící jednotka pro velké dieselové motory, lodě, bagry, traktory. Není to úplně řídící jednotka vhodná, řekněme, pro běžnou automotiv techniku, takhle, není vhodná, ne, že by to nezvládla, ale ono to nevypadá, já jsem ty obrázky dal, aby byly stejně veliký, ale tady ta řídící jednotka je víceméně veliká, jak A4 papír, možná i trošku větší, možná skoro jako dva. Takže to se hodí někde na loď, na lokomotivu, ale do auta úplně, jo, někde na motor to pověsit ne. Třeba ta bošácká jednotka, ta dieselová, ta uprostřed nahoře, ta je určená, že ju namontujete přímo na blok motoru. Samozřejmě ty jednotky musí být chlazený, takže jenom pro zajímavost ta jednotka u toho Heitzmannu. Vidíte, že tam to červený zepředu, co na vás se dívá, tak to jsou záslepky, kudy má do té řídící jednotky přivádíte chladící kapalinu nebo nejčastěji palivo, naftu. A tím tu jednotku jakoby chladíte ty výkonové členy. Ta bošácká, teďka nevím, ta myslím nic takového nemá, ta musí sedět na nějaké chlazené desce. Takže je to nějaká deska, kterou proudí, jako na pozadí, kterou proudí palivo a tím se chladí. A dál potom jsou, řekněme, vývojové jednotky, spíš řekněme pro to závodní použití. Samozřejmě všechny můžete použít na závodní, že jo? Když máte závodní lokomotivu, tak není to Heitzmanna. Každopádně dole je potom Motec.
což asi znáte tady prostě z tuningu, z úprav a podobně, z motorsportu. No a vpravo dole je potom zase závodní jednotka od firmy McLaren Electronic. Jinak na rovinu měl jsem připravenou i závodní jednotku, nebo ukázku, nebo chtěl jsem připravit závodní jednotku z Formule 1, takže vřele doporučuji, že dáte někde na internetu vygooglit McLaren Electronic F1, tak vám vyjede taková trojúhelníková řídící jednotka. Já jsem nějaký obrázky hledal, ale všechny jsou takový nějaký všelijaký, že ani jako nevím, jestli byste přesně pochopili, jak to vypadá. Každopádně je to docela úctihodné. Doporučuji zájemcům to prostě vygooglit, jak to vypadá uvnitř. Rozhodně to není jeden tišťák, je to několik různých tišťáků, obvodů různě spojených dohromady a tak dále. Jako zajímavá věc. Jak vypadají teda současné jednotky uvnitř? Jo, samozřejmě zase můžete to lišit výrobce od výrobce. Tady jsem měl takový příklad. Vlevo máte řídící jednotku od Bosche pro dieselový motor. Vpravo potom je pohled do řídící jednotky právě třeba od firmy Motec. Na rovinu asi vývojově tady je rozdíl nějakých deseti let, jo, možná i o něco víc, takže jo, vidíte, že na jedné je víc různých čipů, procesorů a podobně, ta druhá to má takový spíš, vidíte, že tam těch součástek je míň. Každopádně ta levá řídící jednotka, ta ovládá vlastně všechny současné kamiony, traktory, jo, prostě na co si jakoby vzpomenete. Základem je nějaký prostě procesor, ještě od firmy Siemens, která vlastně už i řídící jednotky nedělá. Pokud se nemýlím, když tak mě Martin opraví, myslím, že Siemens byl koupený Continentálem, takže dneska vlastně Continental je vlastně bývalý Siemens. No, já jenom, když už tady ten obrázek je, tak jenom takový ten základní rychlý přehled, co tady vidíte, co byste mohli rozpoznat. Všimněte si, že všechny ty jednotky, bohužel ten Motec to má ze spodu, a ten obrázek jsem tady nedal, a tady u toho Bosche si všimněte, že po obvodu je normálně hliníkový plech, nebo plech, je to takový víceméně těžký hliníkový profil, vlastně je to chladič, ke kterému jsou potom přitisknuty nebo přišroubovány výkonové akční členy, co jsou právě nějaké spínací transistory, MOSFETy, IGBTčka a podobně, viz potom jako docent Kučera. Každopádně to je to, co se nejvíc zahřívá. Jenom pro zajímavost, zase jenom berme to informativně, tady v té horní části, tady pod těma klipsnama, jsou dva speciální zakázkové procesory firmy Bosch, nebo procesory, obvody, které řídí vstřikovače. Jo, uvidíte sami, já ke vstřikovačům se tady postupně budu dostávat, protože je to docela zajímavá věc a docela podstatná. Dneska to je schopen řídit samotný procesor, to je třeba u té firmy, u toho Moteku vpravo. Tady u těchto starších jednotek, nebo starších, řekněme průmyslovějších jednotek velkosériových, ten výrobce místo toho, aby ten software naprogramoval dovnitř a udělal ho programovatelný, tak ho prostě vyloženě vypálil do nějakého zákaznického obvodu, který má celou řadu funkcí a dokonce má i funkce navíc, kterým se dostaneme, které třeba ani dneska ještě ani ty softwary v sobě nemají, protože by to bylo třeba složité. Kdežto v tom obvodu to dokážete udělat. Takže jenom to zmíním z toho pohledu, že vidíte dvě nějaké malinké, relativně malé součástky, oni jsou tak malé, oni jsou na délku třeba nějakých 22, 25 mm, ale jsou to relativně jednoduché součástky, nebo jednoduché, zase na první pohled jednoduché součástky. Může k ní být relativně jednoduchý procesor, protože ten posílá jenom jednoduché příkazy, ale všechnu tu složitost dělají tady ty součástky uvnitř. Jakou složitost? Nebojte se, všechno si ukážem. Na tady té pravé jednotce od Moteku právě je nejzajímavější to, jo, jinak když to tady popisujeme, tak ten procesor, samotný řídící procesor Siemens, tak to je tady ten procesor tady s tou nálepkou, jenom pro zajímavost, potom tady dole vidíte dvě patice nebo dvě takové stejné součástky, zase s nějakýma nálepkama, to je paměť, to je prostě flashovací paměť, z které ten procesor v uvozovkách žere data. Proč jsou tam dvě? Je to z toho důvodu, že tady se jedná o 16-bitový procesor, to znamená, že vlastně data, ať už adresa v paměti, anebo data máte složenou ze 2 bajtů, to znamená 16 bitů. No a aby bylo rychlejší čtení dat v reálném čase, tak tady to rozdělili tak, že řekněme, jedna fleška má uložený jakoby ten dolní byte, nebo
první byte a druhý byte je uložen v té druhé flešce. A vlastně ta jednotka vlastně má tím pádem dvojnásobnou rychlost čtení, protože vlastně najednou čte data z dvou flešek, takže je to dvakrát rychlejší, než kdyby tam byla jedna fleška a tam se muselo číst 16-bitové, případně 32-bitové číslo. Takže jenom tak pro zajímavost. No a potom tady někde uprostřed, jo, to, co by potom asi zajímalo nějaký potom chiptunery a podobně, zrovna asi tady, pokud se nemýlím, tak je EPROMka, kde je uložen imobilizér a nějaký prostě kódování a tak dál. Takže to. No a tady vpravo, vidíte, já jsem nestrach časově a vidíme, že čas utíká jak zběsilý. Tady ten výrobce šel trošku jinou cestou, protože tady ta řídící jednotka je univerzální, to znamená, už to nepostavil jakoby na těch zákaznických ASICS procesorech nebo prostě obvodech, ale už to má prostě postavený na univerzálním obvodě a možná, a teď nevím, to klidně, tak pro některé to bude novinka, pro některé už aspoň ví, kde se to používá, tady u těchto jednotek, ale to samozřejmě je stejný i u těch třeba závodního Bosche nebo i u těch sériových dneska jednotek, je použitý takzvaný procesor, nebo říkáme tomu hradlové pole, je to vlastně takzvaný FPGA procesor, zase tu zkratku po mě teď ani nechtejte, to bych asi nějak zkomolil. Každopádně to znamená, že vy jste schopni si vlastně v tomto procesoru vytvořit, ne naprogramovat, jo, naprogramovat, když jako naprogramujete prostě A, nebo A plus B rovná se C, tak to naprogramujete a uvnitř to musí nějaký instrukce a tak dál. Tady v těchto FPGA procesorech, těchto hradlových polech, se to vlastně sváže natvrdo elektronicky. To znamená, jak kdybyste prostě to postavili z nějakých operačních zesilovačů a podobně, tak vlastně natvrdo vytvoříte svůj vlastní obvod, svůj vlastní procesor. Například takhle se simulují staré procesory z nějakých herních konzolí, jo? Když prostě jako dneska není problém si stáhnout do takové FPGAčka přímo emulaci procesoru někde nějaký Atari a podobně, nebo starý procesory Intel, nebo Apple, ale přesně řekněme, prostě ten podíval procesový Motorola, takže vlastně stáhnete nějaký texták, to v tom je popsáno, jak se to má zadrátovat a tento FPGA procesor se tak nastaví, takže vlastně může se tvářit jako jakýkoliv procesor chcete. To je jedna věc, druhá věc je, že tím pádem, že tam vlastně neběží ten kód tak, jako že by tam bylo, že jo, jo, z registru A, nebo do registru A zapíš hodnotu, do registru B, pak do registru C, udělej součet a podobně. Tím, že to tady běží hardwareově rychle, tak on pracuje opravdu velmi rychle. Takový ty základní frekvence jsou od 40 MHz výš. A tím pádem, že vlastně on nemusí projet ten strojový kód, tak vlastně máte smyčku, která teoreticky jede prostě 40 milionkrát za sekundu, což je nepředstavitelný číslo, nebo představitelný, ale je to tak rychlý, že během této doby na spalovací motoru zvládnete téměř cokoliv. Jo? Samozřejmě je to trošku omezené nějakou aritmetiku, reální čísla a tak dál, takže perfektně se to hodí na zpracování signálu a na to se taky používá. Takže na to, co Bosch tam měl zákaznický hardware, tady dneska jsme schopni, samozřejmě bohužel bez té siloviny, takže třeba bez těch spínacích MOSFETů a podobně, ale tu logiku jsme schopni nadspat tady do toho FPGAčka. Ono je programovatelný, to znamená, že můžete v každém okamžiku nebo po každém spuštění můžete ten procesor dělat něco jiného. Takže dneska v řídících jednotkách, když to teda zhrnu, najdete vždycky hlavní procesor. Ten hlavní procesor tady na té jednotce vpravo vidíte úplně to uprostřed dole, to je ten hlavní mozek. Ten je strašně výkonný, ale je pomalej. No a protože potřebuje tu rychlou, jo, zpracovat klepání, různý řízení proudu a podobně, tak na to tam sedí tento univerzální FPGA procesor, to je ten čtvereček nad tím. No a potom v té horní řadě tam vidíte naskládaný vedle sebe takové pole právě těch spínacích MOSFETů. Jo, tam už se potom děje to, co se má sepnout, jo, teďka to sepni, teď to rozepni a tak dál. Jo, vstupy, výstupy jsou zase tady vpravo dole na tom obrázku, tam vidíte různý kondenzátory, odpory, no a v té levé části potom je zdroj, napájení. Co je docela zajímavé, vidíte, že když se na to podíváte, vidíte tam jenom tři nějaké takové, ani ne moc velké kondenzátory, takže to je asi jedna z takových, bych řekl, pomalu jakoby rozdílu mezi, řekněme třeba tou závodní elektronikou a tou průmyslovou. Ta průmyslová je hodně robustní. Vidíte na tom obrázku vlevo, že ta zdrojová část, ty kondenzátory, všechno, to je tam ještě zalitý ještě nějakou pryskyřicí, ne pryskyřicí, ale nějakým tmelem, silikonem,
teď podotýkám speciálním silikonem, protože kdyby se tam dali obyčejný silikon, bacha na to, jo, pokud byste si řekli, jo, jako, jako někdo používá jako tavné lepidlo, jo, což může být, ale je to trošku taková, jakoby, jako napadlo mi slovo prasečina, ale ne, ale je to takový prostě taková znouzecnost, ono to tavné jako lepidlo neodolává vibracím a podobně, ale někdy je k dispozici, dá se docela dobře pod lihem oddělat. Každopádně, kdybyste tam chtěli použít obyčejný silikon, tak ten by vám ty obvody vyžral, ten vám sežere ten cín a všechno. Takže bacha, silikon obyčejný ne, tady se používá speciální elektrikářský silikon, který je na to prostě určený. Na té jednotce vpravo vidíte, že je taková lesklá, proto i ta fotka vypadá tak prapodivně. Nevím teď, kdo ani fotil. Každopádně to je zase ochranný lak, to je lak, který to zase chrání ty obvody proti vlhkosti a tak dál. Dobrá, tak, takže vidím, že čas teda utíká rychle. Takže toto by bylo tak nějak nástín, jak vypadá ta jednotka uvnitř. Teď jak teda probíhá ta samotná elektronika, nějaké to ladění, fungování. Já tady použiju tady ten obrázek, který jste viděli i na podělním cvičení. To znamená takový jakoby reverzní engineering řídící jednotky a vlastně u vozovkách očuchání vstupu, výstupu, co ta jednotka si myslí, jestli si to myslí správně a podobně. Tady ten obrázek jste viděli, já ho úplně detailu popisovat nebudu, každopádně samotnou řídící jednotku vidíte tam tu stříbrnou uprostřed dole. No a to nejzajímavější, taky největší, to jsou tam ty breakout boxy, jo, které vidíte zase vpravo, do které vlastně jdou všechny vstupy z té řídící jednotky, veškeré výstupy. No a my paralelně jsme schopni, nebo kdokoliv je schopen se připojit osciloskopama, tyto signály měřit, vyhodnocovat a tak dál. Na rovinu bez toho to se jakoby neobejdete. Teďka nemyslím, jako, že bychom jeli čínskou cestou, že bychom chtěli něco kopírovat, ale prostě pokud musíte použít nějaké součástky, nebo zákazník vyžaduje, nebo potřebujete použít sériové součástky, tak potřebujete vidět, jak ty součástky fungují v tom reálném světě. To znamená tam, kde oni prostě pracují a za jakých podmínek. Takže musíte je prostě očuchat. To znamená, nemáte jinou možnost, než to prostě udělat takhle. Samozřejmě kolega Martin naznačil, že prostě můžete tam ještě jako nadspat nějaké jehličky a podobně, ale to je potom destruktivní, kabely vám potom jako začnou pod tím oxidovat a tak dál. Takže jo, jenom abyste viděli, jak to potom v reálu probíhá. Toto tady konkrétně probíhalo, myslím, měsíc zpětně, takže je to reálný snímek. Tak, no. Teď se dostáváme k takové další části tady té prezentace a to jsou snímače. Teď teda vidím, že ty čísla jsou tam asi fakt blbě vidět. Já s váma, protože už jste snímače měli a podobně, takže já to nechci jakoby opakovat, ale spíš vám to chci naznačit a jakoby dát do souvislosti s řízením motoru a s elektronikou na motoru. Vy jste, a i my jsme vám ukazovali s Martinem prostě nějaké snímače laboratorní, proměření tlaku ve válci a tak dál, nějaký termočlánky a podobně. Každopádně to je laboratorní technika, ale na motor to dát ne, že nemůžete, ale bylo by to možná drahé a možná taky jako docela riskantní. Takže já postupně se vám proberu takový ty základní snímače a řeknu vám, co je tam prostě podstatné. Tak, jako první snímač teploty. Proč snímač teploty? Protože jsme v experimentálních metodách, diagnostika, měření teploty je celosvětově nejrozšířenější diagnostická veličina. Vidíte, že když jste nemocní, tak doktor ví, že jo, si změříte teplotu. Když cokoliv funguje špatně, jakákoliv součástka, měří se nejdřív teploty čehokoliv, média, jo, vody, oleje, povrchu, ložisek, případně ve válci, cokoliv. Takže je to takový základní snímač. Já, aby to nebylo úplně takový nějaký plácání prázdné slámy a prostě řeknu snímač je takové, já je tam použiju nějaký snímač a tak dál, tak já jsem vám tady vybral, řekněme, ty nejlepší snímače, které jste schopni za rozumnou cenu sehnat, nejuniverzálnější a můžete je prostě používat. Samozřejmě můžete je používat pro cokoliv. Já teda vycházím a budu tady zmiňovat snímače od firmy Bosch. To ani není tak, že bych jako se jim chtěl nějak zalíbit, ale nebo že by byli třeba úplně nejlepší. Jo, někteří japonští výrobci jsou lepší, ale Bosch, možná i tím, že jsou to Němci, mají perfektní dokumentaci. Protože zase na druhou stranu nemá smysl pro vás používat snímač, o kterém vlastně nic nevíte. Ano, vy si ho můžete nějak kalibrovat, ale už je to takový, jako už si myslíte, co by ten snímač asi měl myslet, jo, a už je to takový prostě, kdo si to myslí správně a podobně. Takže třeba na teplotu vody, ale ona by se dala oficiálně použít i na teplotu vzduchu. Je tady ten snímač Bosch,
0,281, 0,270, to je klasický takový bošácký číselný prapodivní značení. Každopádně tento snímač je od minus 40 do plus 150 stupňů Celsia, máte tam jeho základní zapojení. Princip toho snímače je to takzvaný NTC snímač. Jo, s tím jste se asi setkali, NTC znamená negativ temperature koeficient, to znamená, že se vzrůstajícím odporem, nebo respektive s klesající teplotou vzrůstá jeho odpor. Aby to nebylo zase úplně, jo, že jo, co nám tady kdo povídá, já si to musím někde vygooglit, já jsem vám tam dal tabulku, tady jsem proto použil takový trošku jiný formát, tak doufám, že se to jako nezděsíte, to všechno vlastně převzat jakoby, no, v ASCII kódu, v ASCII znacích, takže tady tu grafiku, protože víte co, jsou to řídící jednotky, programování a stejně se programuje v textovém režimu, takže jo, uvidíte. Ještě mám pro vás připraven takový jeden zběsilý obrázek, tak doufám, že se nezaleknete a něco tam uvidíte. Takže tady máte charakteristiku, je to přímo hodnota odporu a tomu odpovídající teplota, respektive samozřejmě obráceně, teplotě odpovídající hodnota odporu. A tady ty snímače mají označení NTC 2,5, což znamená, nebo neznamená to nic jiného, že při 20 stupních Celsia tento snímač má odpor 2,5 kg, 2500 ohmů. Jak řídící jednotka tady ten snímač měří? Jo, zase, je to odpor, jak měří odpor. Vy na multimetru přepnete někde na měření odporu, řídící jednotka nic takového nemá, ta i odpor musí měřit proudově, takže proto jsem vám naznačil tam vlevo nahoře takové klasické zapojení pomocí takzvaného pull-up odporu, což znamená to, že všechny snímače v řídící jednotce, to jsem jako nezmínil, ale víceméně skoro všechny snímače v řídící jednotce pracují na 5 voltech. Je to prostě jakýsi prostě standard, na které většina tady těch snímačů je prostě stavěna, počítá s tím a tak dál, i když není to úplně dogma. No a když měříte odpor, tak musíte udělat, že jo, prostě odporový dělič, to už vlastně víte. Takže v řídící jednotce je, na tom schématu je to jakoby nějak naznačeno, v řídící jednotce je konstantní zdroj 5 V, je to stabilní, prostě hodně kondenzátorama prostě zafiltrovaný nebo prostě vyhlazený stabilní zdroj, víceméně asi do 1 ampéru. Jo, zase není to tím, že byste 5 voltama tady řídili škrticí klapku. Jo, ale na snímače, které mají miliampéry, tak 1 ampéra je naprosto dostatečná. To znamená, že vezmete tady tento zdroj, pull up znamená, že je tam předřazený odpor. V tomto případě se používá odpor 1 kilo, takže 1000 ohmů. Ještě se používá 3000 ohmů, 3 kila. Jo, jeden nebo druhý. Ale když dáte 1 kilo, tak není problém. 1 kilo znamená, že máte zase jakoby aspoň intenzivnější proud. Že jo. Takže předřadíte tady tento odpor. No a potom do zbytku proti zemi zapojíte tady tento snímač. No a tím, jak on mění odpor, tak vy potom tam ten trojúhelníček, to není teda operační zesilováč, protože takhle by se ani zapojit správně neměl. To je jenom schematicky naznačený nějaký zesilováč, nějaký vyhodnocovací obvod, který už potom měří napětí, zesiluje a nějakým způsobem zpracovává. Jo, takže odpory se měří, nebo odporové snímače se měří pomocí takzvaného pull-upu. A to schéma máte vlevo nahoře. Jak se to potom vyhodnocuje, tak aby to zase nezůstalo úplně jako takhle bezprizorně, tak se vám do toho rámečku vpravo nahoře, dal ukázku reálného zdrojového kódu, jak to funguje v řídící jednotce. Zeleně jsem k tomu přidal nějaký komentář. Teď vám to asi nebude úplně možná jasné. Je to takový pseudo-C jazyk, je to jakoby programovací jazyk C, ale je trošilinku bezpečnostně upraven. Jo, to znamená, že nedovoluje nějaké prapodivné konstrukce, které by mohly případně za chodu havarovat. Je trošku takový ukecanej, takže vidíte, že se to dá dokonce i trošilinku číst pro ty lidi, co neumí úplně programovat. Každopádně, jak probíhá diagnostika zpracování dat z takovéhoto snímače? Jak jsem říkal, vy ho zapojíte pomocí pull-upu, to znamená, do řídící jednotky už nejde odpor, ale už jde napětí a vy tohleto napětí vyhodnocujete. U řídících jednotek si zapamatujte, zase není to úplně 100% jakoby dogma, ale prostě je to takové nepsané pravidlo, že když používáme 5-voltovou síť nebo 5-voltové napájení, tak horních a spodních
půl voltu je bráno pro diagnostiku. To znamená, že většina snímačů by měla fungovat tak a měly by tak naladěny, aby fungovaly v rozsahu půl až 4,5 voltu. A cokoliv je nad nebo pod, tak je diagnostikováno jako závada. No, když si to ukážeme konkrétně, já to potom už dál nebudu probírat, já to teďka nejdřív proberu u tohoto jednoho snímače a analogicky to bude u těch ostatních. To znamená, když se podíváte jako na zapojení toho pull-upu, tak když ten snímač bude odpojený, prostě upadne, nebo tam nikdo nezapojí, nebo tam nedá, asi když nedá, to je blbý, to by asi třeba vytekla voda, ale prostě bude přerušený k vedení, tak ten pull-up udělá co? Protože nemá jakoby tu spodní část, má jenom ten vrch, tak do řídící jednotky půjde 5 voltů. No a řídící jednotka si řekne H, že jo, a v tom stromě to vidíte v nějaké podmínce. Jestliže napětí, tady je to naznačený voltage, to je jakoby jako napětí na tom snímači, jo, berte, že toto je nějaký výcud z nějakého rozsáhlejšího kódu, jo, nebo nějaké z takové celé struktury, takže tady je to napsané volty, ale znamená to jakoby volty snímače. To znamená, jestliže ty volty jsou větší jak 4, protože si necháváte nějakou rezervu, kdyby náhodou, takže jestli jsou větší jak 4,8 V, tak to diagnostikuji jako závadu. Jo, tady vidíte, že se tomu přiřadí prostě erroru, prostě high voltage. A zase, toto je pro diagnostiku, to znamená potom, jak se připojíte s nějakou diagnostikou třeba na OBDčko nebo na CAN, tak rovnou, když něco tomuto snímači, tak v závadách vám rovnou vyskočí zase nějakým popsaným formátem a na kódovaně, vám vyskočí, ano, snímač teploty vody rozpojen, jo, protože to znamená, že vlastně tam jakoby není. Naopak, pokud ten snímač bude zkratovaný, to znamená, že ten výstupní odpor bude vlastně, nebo ten jeho odpor bude nulovej, tak v tom pull-upu vidíte, že vlastně to bude přímo proti zemi, tak najednou vlastně budete měřit téměř nulu. A zase, takže analogicky je tam podmínka. Tady vidíte, že já jsem tady napsal, nebo my třeba používáme, nebo já používám třeba 0,2 V, takže ani se nedržím toho půl voltu. Zase u těch odporových nemá toho půl voltu úplně smysl, protože víceméně ten odpor se fakt může měnit. Vidíte, že se mění, když se podíváme konkrétně od 40 ohmů při 170 stupních až do 45 000 ohmů, jo? Což je teda jako docela šílený. Jo? Je to hodně nelineární. Jo? Toto, když si vykreslíte, tak to je nelineární. Těžko se to nějak jakoby dál nějak popisuje, takže opravdu k tomu musíte mít nějaký kalibrační potom mapy. Každopádně, když to bude pod 0,2 V, tak to znamená, že je to zkratovaný a zase diagnostika ohlásí, ano, snímač, error snímače, low voltage, jo, a asi prostě je zkratovaný. Jo, asi tam je, ale prostě třeba se nějak spojily dráty nebo něco, jo, prostě ve vedení. To už musíte zjistit vy. To už ta řídící jednotka, proto ten kód vám tady ukazuju, že ta řídící jednotka, ona už vám jako neřekne, co konkrétně s ním je. Jo, protože ona neví, jestli se zkratoval uvnitř, nebo jestli se vám prošoupaly kabely a prostě někde se vám ten signálový kabel o blok motoru a tak dál. Toto ona neví, takže ona ohlásí, hele, zkrat na snímači a už si to zjistí prostě sám, co se asi jakoby děje. Dál potom, když byste v té stromové struktuře jakoby, nebo tady v tom programu šli, takže vyhodnotí se volty, pokud ten voltový rozsah je tady v tom rozsahu 0,2 až 4,8 voltu, tady v tomto případě, tak se řekne ano, tak snímač prostě je OK, takže můžeš věřit těm hodnotám, které s něj prostě lezou. No a pak se ještě řeší nějaká diagnostika, ten řádek, co je pod tím, ten senzor error, delay, jo, a tak dál, to je jenom volání nějaké funkce, která, protože vy víte co, ten signál může být hodně, hodně zarušený. To znamená, že on, když to budete měřit voltově, tak zjistíte, že třeba na nějaký okamžik, na nějakou mikrosekundu vám tam vyskočí pík 5 voltů a tím pádem by okamžitě zase řídící jednotka řekla, ha, snímač je vadnej, přejdu do nějakých nouzových parametrů a podobně. Takže je dobré, aby všechny tyto hodnoty se nějakým způsobem filtrovaly nebo spožďovaly. Příklad tady konkrétně je zadaný, vy tady vidíte jakoby program, jo, ty parametry dává potom ladič, jo, takže třeba u tohoto snímače teploty je řečený, hele, ta závada, nebo respektive ignoruj informace nebo informace o závadě, pokud jsou kratší jak 50 milisekund. Jo, což 50 milisekund je docela krátká doba, ale zase dost dlouhá na to, abyste odfiltrovali nějaký náhodný děje. To znamená, vyfiltruj to,
No a potom úplně na tom posledním řádku, respektive on ten řádek je dělený jako na tři, aby se to líp četlo, je potom řečený, pokud senzor nemá závadu, a ano, ta závada se neprojevila během 50 milisekund, takže věř tomu, tak pokud nemá závadu, tak potom použij nějakou normalizační křivku, kterou vlastně z těch voltů děláš, nebo ty volty se převádí na už nějakou prostě čitelnou hodnotu, to znamená stupně Celsia. Jo, to je takový C-čkovský zápis, ten otazník dvojtečka, a ta dvojtečka znamená prostě, a v případě, že závada je, tak nemůžeš nechat ten parametr prostě volný. Jo, pokud by se tady jednalo o teplotu vody, tak nemůžu říct, hele, tak teď nemáš teplotu vody, tak teď si dělej, co chceš. Jo, prostě vy jako programátor musíte vždycky ošetřit prostě všechny možné stavy a kombinace, to znamená, tady se řeší to, že pokud je závada, tak dej defaultní hodnotu, v tomto případě třeba u teploty vody by to bylo 80 stupňů Celsia. To znamená, že diagnostika, takže řídící jednotka bude furt fungovat, prostě bude si myslet, že teplota vody má 80 stupňů, když má třeba jenom 10 nebo 20, ale bude to aspoň fungovat, ale samozřejmě v diagnostice už vyskočí, ano, ale mám závadu snímače. Jo, takže je to takhle jakoby zdvojený. Ale říkám, nemůže tam být prostě nic. Dokonce tady v tomto pseudoprogramu vidíte hnedka jako na prvním řádku, že se pomocí nějaké vnitřní procedury kontroluje, jestli ty volty, které jakoby vy zpracováváte, nebo ta jednotka bude zpracovávat, jestli náhodou tam není nic. Jo? Nic se v programování těžko řekne, protože nic není, jako tam nemůže být nic, ale dá se použít jakoby speciální jakoby příznak NaN, not a number, to znamená tím, jakoby ten systém řekne, hele, prostě nedokázal jsem něco spočítat, jo, když třeba budete někde dělit nulou, což byste neměli, tak výsledkem může být cokoliv, že jo, tak většina tady těch systémů, těch programovacích jazyků nebo toho firmwareu prostě místo té hodnoty dosadí not a number, což jako je lepší něco než nic, že bylo by chybou, kdyby vám to tam jako vyplivlo nějakou pseudohodnotu a vy jste byli zmatení, ale je potřeba s tím počítat. Takže vidíte, že i tady na začátku se prostě kontroluje, jestli náhodou ten voltový vstup, jo, to by třeba bylo v případě, že vám umře, protože víte co, tady ten software je uvnitř procesoru, tady ten software, když běží, a pokud ten kód není nějak zničený nějakou radiací a podobně, že jo, což vidíme, že teďka třeba na Marsu tam lítá vrtulníček úplně s procesorem z telefonu, jo, a evidentně to vydrží celý let tam a ještě na tom Marsu, aspoň jako doteďka. Takže, ale může se cokoliv stát, že třeba umře nějaký převodník, jo, umře převodník analog-digitál a potom z něho vlastně neleze nic, ale vy s tím nicem musíte počítat. Takže tady úplně na začátku, víte, neříkám, že tady tento můj kód je úplně jako všespásný, určitě byste tam dali najít nějaké krizové ty, ale víte, že na začátku se kontroluje, jestli náhodou není odpálený analogový vstup. Pokud není a jde jakoby nějaká validní hodnota, tak pak se dál vyhodnocuje volty, filtruje a tak dál. OK, takže na tomto příkladu a konkrétním příkladu kódu v řídící jednotce jsem vám chtěl ukázat, jak funguje zpracování vlastně v tom mozku uvnitř. Další snímače, které potřebujete, tak jsou snímače tlaku. Já tady jsem vám zase vybral takový docela pěkný, dobrý univerzální snímač, jo, číst číslo nebudu, každopádně provozní teplota minus 40 až 130 stupňů. Je to vlastně integrovaný snímač teploty a tlaku. Tady toto je snímač, který se dává do sání. To je právě ten snímač toho tlaku P22, P1E, MAP a podobně, říkáme tomu, jak chceme. Toto je někde prostě namontováno do sání, řekněme, co nejblíž ventilům a měří to teplotu a tlak. Konkrétně tady tento snímač měří od 0,4 do 4 barů. Jinak nevím, jestli jste na to zvyklí nebo ne, zase bývá zvykem za tu jednotku, pokud je to nějak důležité, tak do závorky dávat A nebo G, což A znamená, že je to absolutní tlak nebo absolut, G znamená gauge, to by znamenalo prostě jenom třeba boost, jenom přetlak. Jo? Tady vidíme, že když měříme absolutně od 0,4 barů, tak to znamená, že tento snímač můžeme použít i, řekněme, pro motor s přirozeným sáním, to znamená, že můžeme jít do potlaku. Jo? To znamená, jeden bar je atmosférický tlak a 0,4 můžeme jít do potlaku. A do přetlaku můžeme jít až 3 bary, respektive 4 bary absolutně. Takže je to hodně dobrý a docela levnej, já myslím, že cena je třeba kolem 500-600 korun, pokud se nemýlím. Takže levnej, jako dobrý spolehlivý snímač.
Tím, že měří teplotu, tak na teplotu používá opět ten odporový NTC člen. Tu charakteristiku víceméně to je ta stejná jako v tom předchozím, u toho předchozího snímače, ale já jsem to tady jako radši obsal. No a tlak, je potom, to jsem zase zvýraznil jako tady do té tabulky vpravo, to znamená, jo, 1,143 mV na bar. A ještě tam offset, takže potom, takže vlastně přečtete volty, vynásobíte krát tady tuto hodnotu, respektive vlastně podělíte a ještě to musíte jako voltově offsetnout. A máte přímo hodnotu v barech. Nebo záleží, říkám, jak to násobíte. Řídící jednotka jede v paskalech, jo, ale uživatelský barech. Jinak napájení tady tohoto snímače, vidíte, máte napsané 4,75 až 5,25 V. To znamená, těch 5 V, kterým ty snímače se napájí, je naprosto dostatečných. Vidíte, že spotřeba je nějaký 12 mA, takže naprosto jako skoro 0,0 nic. A odezva není úplně nejrychlejší, existují i trošilinku rychlejší, ale jsou už potom taky dražší. Odezva je nějaká 1 milisekunda. Jo, takže bych řekl, že to je docela jako velmi dobrý, levný snímač, hodně, hodně univerzální. Jak jsem říkal, já třeba osobně rád, nebo i s kolegama rádi používáme tady ty automotive snímače, protože prostě jsou robustní, vyrábí se jí hodně, jsou levný, samozřejmě je dobré používat originál a ne nějaké náhrady, protože samozřejmě tady toto se všechno dělá v různých kopiích a podobně. Je to plně zdokumentovaný, vidíte, že k tomu existuje dokumentace, kterou si sami samozřejmě jste schopni vygooglit, je k tomu zapojení, jo, takže tam máte pinout a tak dál, takže je to na vás. Další snímač je snímač otáček. Konkrétně máme dva snímače, nebo dva typy, to už taky zaznělo jako na cvičeních, to znamená indukční, anebo takzvaný halův. Indukční snímač znamená, že nemá žádné aktivní napájení, to znamená, je tam nějaká prostě cívečka, magnet a průchodem přes nějaký vodivý, nebo přes nějaké vodivé zuby dochází prostě ke generování sinusového napětí. Zase tady jsem vybral nějaký snímač, vysoká odolnost, relativně velmi spolehlivý. Zase, pokud tento snímač montujete, tak jsem vám tam dodal, je to i z datasheetu, takže byste to dohledali, já jsem to prostě chtěl jsem to mít tady v té jedné prezentaci, ať to dohledáte nejdřív třeba zde, tak tady máte, jak by mělo vypadat takzvané triggerovací ozubené kolo. Je to ten klasický systém 60-2, to znamená, že jakoby 60 zubů na jednu otáčku, to znamená po 6 stupních a dva zuby jsou vynechaný. To je vlastně jakoby ten triggerovací znak, aby prostě ta jednotka věděla, co je ta jedna otáčka. OK, proč máme dva snímače, indukční a nebo halův? Obecně výhoda indukčního snímače je v tom, že může pracovat do vyšších otáček. Vidíte, že tady může jít do frekvence 15 kHz. Nevýhoda jeho je bohužel to, a tady si zase pomůžu jakoby grafem přímo od výrobce, je, že čím vyšší otáčky, a ještě to samozřejmě souvisí se zubovou mezerou, tady víte, že máte jakoby pro ještě nějaké odpory, respektive zubovou mezeru půl až 1 mm, tak on generuje napětí. A vidíte, že třeba tady tento snímač při zubové mezeře, jestli se dobře dívám, půl milimetru, při 8000 otáčkách vám generuje, to mi tady teda chybí zdůraznit, peak to peak napětí 200 V. Takže najednou vám do řídící jednotky leze plus minus 100 V. Zase, jestli si dobře vzpomínáte, s kolegou Martinem Baránem, když vám tady to popisoval, tak vám říkal ano, nebo když jste to měřili osciloskopem, při nějakých 2000 otáčkách tam máte zhruba plus minus 25 V. Jo, co když si vezmeme, že obecně řídící jednotky, jo, zase teď si musíte představit, že ty procesory, které pracují vevnitř, tak pracují ani ne s 5 voltama, dneska pracují tak 3,3 voltu, 1,8 voltu. Takže najednou vy musíte pomocí nějakých zesilovačů a tak dál transformovat tady toto napětí a bezpečně s ním jakoby pracovat. Jinak zase, aby to někde zaznělo, i jsem vám tady uvedl doporučenou zubovou mezeru, takže doporučená zubová mezera 0,8 mm plus minus 3 desetiny. Jo, takže vidíte, že zhruba ten 1 mm, půl milimetru je jako hodně malá mezera, je dobré se držet třeba toho 3/4 mm, furt jsme na bezpečné straně.
Pro řídící jednotku trošku, řekněme, přijatelnější snímače jsou snímače s takzvaným halovým efektem. Tady zase jsem vám vyzdvihl jeden takový, řekněme, hodně univerzální, konkrétně tady toto je snímač, zase docela levný, ale výhoda je, že mu můžete použít na otáčky kol, motoru, vačky, prostě fakt čehokoliv. Má trošku nižší pracovní frekvenci, to znamená, víte, že oproti 15 kHz, proti indukčnímu jsme tady někde na 10 kHz. Vidíte, že je tím, že je aktivní, je napájený, tak je trochu tolerantnější k zubové mezeře, to znamená doporučený rozsah 0,5 mm až 2,5 mm, takže opravdu co víc chtít. Všimněte si, že takhle, interně ten snímač funguje jako by takzvaný otevřený kolektor. Jo, co to znamená, nevím, jestli se s tím setkali nebo ne, určitě jako zase potom, jestli to nezapomenete, tak potom u kolegy Kučery. Každopádně znamená to, že vlastně vy přivedete nějaké napětí, to slouží pro napájení nějaké vnitřní elektroniky, ale zároveň toto jako napětí se sepne, protože tam je vlastně jakoby otevřený kolektor, což znamená, že to je vlastně transistor, že jo, ten má báze emitor kolektor, a tím, že má vlastně otevřenou tu kolektorovou část, tak vlastně co vy tam přivedete, tak on to vlastně buď to sepne, anebo nesepne a to vám pošle ven. To znamená, že když ho budeme napájet 5 voltama, tak na výstupu z toho snímače ten signál bude 5 voltů. Když ho budu napájet, vidíte, že tady ten snímač jde napájet o 4,7 až do 18 voltů, takže když ho budete napájet 12 voltama, tak s ní poleze 12 voltů na výstupu. Zase, teď jenom vsuvka pro ty, kterým to trošku jako docvakává nebo o tom něco víjou, tím, že to je otevřený kolektor, znamená to, že do řídící jednotky jde zároveň jakoby i to kolektorové napětí nebo to napájecí. Takže když tam nic není, tak vám, to znamená, když není seplej, tak vám leze těch 5 voltů, když naopak sepleje, tak vám to klesá k té nule. Takže v jednotce se to potom dá softwarově jakoby otočit logika, nebo případně musíte zapnout nějaký pool API a tak dál. Jo, to, co je u těch teplot. Vlastně stejně jak u těch teplot můžete použít i pro tady tento hal. Jo, ten efekt je pořád vlastně jakoby stejný. OK, zase máte rozměry ozubeného kola, doporučené, jak to doporučuje vlastně přímo Bosch, plus minus se snaží to držet vlastně všichni výrobci, takže to si myslím, že není problém. Tak, snímač klepání. Já se dívám, že teď fakt ten čas tohle, ještě že těch slajdů no, není tolik, když tak to potom fakt zrychlím. Další neméně důležitý snímač pro řízení zážehového motoru je informace o klepání. Takže k tomu se používá takovýto snímač, vy zase víte třeba zase s kolegou nebo s kolegama, že jo, prostě Alešem Prokopem a tak dál, jo, nějaký snímače zrychlení a podobně, což je vlastně tady tento snímač v průmyslovém robustním pojetí. Pracovní rozsah minus 40 a plus 150 stupňů, hmotnost 48 gramů, tam tyto snímače dokážete koupit ve více hmotnostních jakoby, ne kategoriích, ale tohle na té hmotnosti více mě potom závisí trošku jakoby jeho citlivost. Jo, jasný, že když to montujete někam na blok motoru, jo, nebo záleží tam nějaké žebro, tak chcete citlivější, méně citlivý. Dá se to trošku těma hmotama ovlivnit, ale řekněme na rovinu, že tady tento 48 gramový je prostě takovej zlatý střed. Co z toho snímače leze? Tak z osciloskopu signál vidíte tady vpravo dole, na rovinu, toto je signál, který jsme prostě vygenerovali tady včera, jenom prostě nějakým klepnutím na něj, takže není to čistě, je to takový testovací signál. Vidíte, že ty frekvence, je to ta frekvenční analýza, to znamená, že na ose X jsou frekvence, zhruba jeden dílek je 1 kHz, není to přesně laboratorní snímač, vidíte, že to má prostě různý takový ty postranní pásma a podobně. Každopádně pro řídící jednotku motoru to stačí, jak si potom ukážeme v nějakým algoritmu. Každopádně je tady nějaká citlivost, samozřejmě je to silně, bych řekl, nelineární, ale zhruba platí, že nějaký 4, no tady jsme vlastně v milivoltech, takže 0,04 mV na G. Jo, zároveň ještě na stupeň Celsia, takže je to hodně závislé na teplotě. Jo. Toto je piezosnímač, takže to, co už jakoby, to, co jste viděli jinde, takže je to piezosnímač, ale prostě má nějaké takovéto vlastnosti. Tím chci říct to, že je potřeba potom i tu řídící jednotku na něj kalibrovat. To znamená, že vy většinou potom si vytvoříte nějaký signál, nějakou odezvu a do řídící jednotky potom řeknete, co čemu vlastně odpovídá a jak s tím budete pracovat. Ukážeme si. Jinak frekvenční rozsah 3 až 25 kHz,
což by mělo stačit, protože klepání motoru jsme víceméně někde mezi 10 a 15 kHz, takže tam bezpečně tady ten snímač použít můžeme. Říkám, můžeme ho použít i na nějaké jiné měření, ale na to je zase hodně robustní, hodně jako zatlumený, takže asi s ním měřit tady někde tady jenom zrychlení pírka nebo něco takového, tak to asi samozřejmě jako nezměří. Tak, a teď se dostáváme k samotnému jakoby řízení motoru. Já jsem si to neodpustil a tady víceméně inženýr, nebo teď myslím, že už jako docent Karel Páv ze Škodovky, ale on dělal ještě později na Univerzitě v Liberci, udělal takové krásné schémátko. Oni tady ty schémátka jako najdete i někde na internetu v angličtině a podobně, mi se to nechtělo překládat, takže jsem tady ocitoval jako jeho pěkný obrázek. Víceméně v současné době můžeme nebo se setkáme s dvěma přístupy pro řízení spalovacího motoru. Je to takzvané bezmomentové řízení anebo momentové řízení. Co to znamená? Já začnu tím prvním obrázkem. Tam vlastně vidíte na příkladu, je to pro zážihový motor, co vlastně my chceme vlastně řídit. Takže vy už víte, že u zážihového motoru dneska, když si vezmu plně elektrického drive-by-wire, to znamená bez nějaké mechanické vazby mezi plynovým pedálem a škrticí klapkou, tak řídící jednotka řídí škrticí klapku, jo, bereme v tom nejjednodušším pojetí, jo, škrticí klapku, okamžik předstihu, bohatost směsi, to znamená dávku, případně tady má třeba odpojení vstřiku, případně řízení turbodmíchadla a tak dál. Takže máme tady nějaký 4 nebo 5 akčních členů, nebo řekněme, jakoby režimu, nebo ale řekněme obecně akčních členů, které vlastně ovládáme. A teďka, co vlastně vstupuje jakoby do té regulace? Jo? Co, na základě čeho to je ovládané? A tam vidíte takového toho pavouka, nebo prostě takové ty šipky, jo? Jak regulace třeba volnoběhu šahá do škrticí klapky, šahá do předstihu, jo? Vidíte, že třeba omezovač otáček šahá jak do klapky, tak do předstihu, odpojuje vstřiky, omezovač rychlosti, kontrola trakce a tak dál, to, na to si vzpomenete, tak to tady můžete použít. Tím tento obrázek vám chce říct to, že vlastně máme vstupy, máme výstupy a mezi těma vstupama a výstupama existuje, teď mi napadlo slovo nekontrolovatelný, ale on samozřejmě musí být kontrolovatelný, ale docela bych řekl už hodně složitý systém závislostí. Jo? A ve výsledku, čím ten systém bude dělat složitější, tak ty závislosti se budou komplikovat a pak už je problém se trochu vrátit na začátek, protože nevíte, co s čím přesně vlastně souvisí. Proto výrobci nebo programátoři řídících jednotek si řekli, kdybych řekl, že jo, tak krásně, že jo, poeticky, a dost, že jo, nebo spíš prostě se vymyslelo to, nebo jestli se ten systém nedá nějak, ne jakoby zjednodušit z hlediska ovládání, ale spíš z hlediska popisu. No a vlastně ve výsledku se přišlo na to, že je docela výhodný použít takzvaný jakoby momentový model, respektive uvnitř toho algoritmu, pracovat přímo s nějakým výkonem, respektive se zátěží, a pak vlastně se už jenom jednoduše jakoby dokáže i blokově oddělit, jak na této zátěži, na tomto momentu, jo, fakt se bavíme přímo prostě v newtonmetrech, jo, jednotka nepracuje, nebo nesetkal se s tím, že by jednotka pracovala s kilowattama nebo wattama, ale pracuje prostě s newtonmetrama. A vy potom dokážete říct, ano, tak třeba když chci takovej a takovej moment, tak musí být takovej a takovej předstih. Takže, nebo já začnu od začátku, že jo. Vy dáte polohou plynového pedálu, neříkáte, o kolik se má otevřít škrticí klapka, ne. Vy dneska u všech motorů, ať už zážijou nebo vznětový, polohou plynového pedálu pouze řeknete, jaký moment, jaký výkon byste vlastně chtěli z toho motoru dostat. Zase, neberte to úplně jako jenom pro zjednodušení. To znamená, 0-100% plynově pedálu by mělo znamenat 0-100% výkonu. Když dám 50%, tak bych měl dostat 50% výkon. Samozřejmě to tak není, protože když je motor studený, tak víte, že třeba ten pedál je takový tupej, jo? Že prostě musíte ho víc mačkat, jo? Nebo že vlastně řídící jednotky dneska mají různé sportovní módy a podobně, což to není tak, že by ten motor najednou mu naskočili najednou jiný součástky, ale je to jenom o tom, že řídící jednotka prostě agresivně reaguje. Prostě vašemu 50% sešlápnutí pedálu může
někde v nízké zátěži odpovídat třeba 20% výkonu, ale taky může to být 70% výkon. A tam pouze dáváte takovou jakousi agresivitu. To znamená, pak potom se pracuje s nějakou takovou pseudo jednotkou, to znamená nějakým momentem, no a pak už se dál jenom řeší, jo, dobře, tak chci 40 kW, takže to znamená předstih tolik, klapku asi dám tolik a tak dál. Na druhou stranu, ten systém neumí víc než ten systém nahoře, jenom je to lépe popsáno, lépe zdokumentováno, lépe modifikovatelné a různě prostě jako lépe se s tím dá jakoby pracovat. A možná ve výsledku by se dalo říct, že i lépe to třeba funguje, že jo, když třeba potom v tom programu jako nejsou chyby. Tak, já tady teďka se dostávám k takovým trošku schématům a toto už si myslím, že už asi i fakt bude možná hůř vidět. Takže to potom odkážu do podkladu na to PDF-ko. Jo, kolega mi říká, že fakt to je blbě vidět. Co to znamená? Já jsem vám dal tady takové nějaké schéma, je to takové naše schéma, co jsme vytvářeli pro nějakou prototypovou jednotku, tu potom si ukážeme úplně na závěr, jako zase na obrázku. Jo, jak funguje vlastně jakoby logika uznětového motoru. To znamená, na začátku vstupuje, to je tam to úplně nahoře, jo, poloha pedálu plynu z toho, toto není torque model, toto je prostě takový ten čistě ten model, jo, kde tak všechno souvisí se vším. To znamená, že to zase velmi zjednoduším, nahoře plynový pedál, z toho se řekne, kolik výkonu bych chtěl, respektive ten výkon, když nepracuji s momentem, tak většinou ten systém pracuje přímo s dávkou paliva, jo, protože uznětový motor jede kvalitativně, to znamená, že výkon udáváme množstvím stříknutého paliva, takže tady pouze se řekne, samozřejmě musí to být nakalibrováno, kolikati miligramům, jo, odpovídá nějaký daný režim. To znamená, je tam potom nějaká tabulka, jo, to byste asi pochopili, tady takového schémátka, toto není teda Simulink, jo, ale toto je takový fakt jenom takový pseudo prostě grafický zápis, takový nějaký vývojový diagram, by se chtělo říct. To znamená, pak je tam nějaká mapa základní dávky paliva, do které vstupují N-mod, to znamená, vidíte, tady není RPM, ale N-mod, to znamená otáčky motoru, pak do toho vstupuje požadovaná jakoby nějaká dávka, nebo respektive požadovaná zátěž, jo, že se řekne třeba, tak mám 50% plynového pedálu, z toho se spočte, nebo z té tabulky vyleze přímo hodnota v miligramech na cyklus, a ta se potom dál, to je potom v té spodní části, tam je tam korekce na teplotu vody, teplotu vzduchu a tak dále, to jsou potom násobící korekce, násobící většinou palivo, všechny korekce, to si ukážeme, jsou takzvaně multiplikativní, to znamená se násobí, u předstihu se potom používá aditivní způsob, to znamená předstih, hodnotu předstihu sčítáme, jo, tam jako nepracujeme, že tu hodnotu o 50% zvýšíme nebo ne, ale tam u předstihu to měníme o konkrétní vlastně úhel. Jo, takže tady řízení volnoběhu a tak dál. Toto všechno násobí tu základní dávku paliva, z které vám potom vyleze jakoby ta výsledná, tady je označení Q fuel, zase miligramy na cyklus, a tato dávka se potom rozděluje do jednotlivých stříků. Teď to nebudu dál nějak jakoby komplikovat, přímo ukážu vlastně, jak vypadá vlastně ať už samotný průběh stříku, respektive řídící impuls, konkrétně zase uznětového motoru, respektive na tom obrázku vlevo, zase toto je obrázek z dokumentace, nebo respektive používaný systém zápisu od Bosche. Vidíte, že vlastně uznětového motoru můžeme pracovat až z 5 nebo dokonce i 6 vstříky během jednoho cyklu, to znamená, jo, jakoby v jeden okamžik. Označovaný je to tak, že ty první, bo takhle, je tam hlavní, to je ten main, tady je označení MI jako main inject, a pak jsou dva pilotní, to je to PI2, PI1, a pak jsou takzvaný vlastně post, to znamená, to jsou ty, které potom jdou po tom hlavním. Ty většinou potom souvisí třeba s emisema a tak dál. Proč je to rozděleno do více vstříků? Je to z toho důvodu, aby jsme vlastně změkčili průběh hoření. Aby to prostě, protože víte, že vznětový motor má hodně jakoby takzvaný tvrdý chod, to znamená vlastně prudký nárůst tlaku, a protože to samozřejmě vadí komponentům a tak dál, nebo se jim to nelíbí, tak potřebujeme to trošilinku nějak vyřešit, tak to řešíme tím, že postupně vstřikujeme větší a větší dávky, respektive vlastně skládáme z toho nějaký celý, nějaký prostě použitelný průběh. Tak,
Tady potom jsem dal schéma, toto jsem nepřekládal, protože už si chystám takovou jakoby půdu prostě po ty další zápisy. Tady je schéma, myslím, že toto už je čitelnější, výpočet dávky paliva pro zážehový motor. Není tady zážeh, je to tady čistě teďka jenom palivová cesta. Zase protýkám, toto není torque model, je to zase ten nemomentový přístup, ale zase opět vidíte, jak tady v tom pavouku, a možná i kvůli času klidně nechám i na vaše potom jako rozluštění, jak to tady vlastně funguje. Každopádně každý ty bloky znamenají, nebo je to tady vysvětleno, zelené bloky znamenají senzory, to znamená, to jsou vstupy, hnědé bloky jsou potom kalibrační hodnoty, které vkládá uživatel nebo ladič, nebo prostě jsou tam vložený ve formě nějakých tabulek, no a ty modré jsou výpočtové bloky, to znamená, kde potom dochází ke konkrétnímu výpočtu. Než se vrhneme na reálný příklad, na reální prostě algoritmy, tak na závěr vám potom ukážu, ať to tady aspoň zazní, zase schéma už právě momentového řízení, konkrétně je to schéma momentového řízení zážehového závodního motoru pro VRC a jiné kategorie. Zase původce je zase Německo, takže je to takový pseudo německo-angličtinový takový spatlanec. Já jsem vám tady to schéma tady ukázal hlavně z toho důvodu, že možná, abyste vás změnili úplně takovou tu iluzi, jak bylo na tom obrázku od toho inženýra Páva, jo, kde prostě tam je jeden moment, ten do něho to vstupuje, do něho to vystupuje a ono to všechno funguje. No, toto je momentový přístup, samozřejmě toto je jenom blokové schéma, samozřejmě pod každým tím chlívkem, tím čtverečkem se skládá jako další a další algoritmy, ale vidíte, že momentový to je, ale není to úplně tak jako čistá cesta, jo? Že by to bylo jako naprosto jasné. Jo? Opravdu ten zápis je trochu složitější. Jinak na rovinu, zase může tady zaznít, proč vám neukážu úplně kompletní schémata. Je to z toho důvodu, že jenom schéma tady k tomuto motoru, když si vytisknete, nebo podobně, nebo k sériovým motorům, tak je to minimálně 800 A4, tady v takovýchto schématech, jo? Takže samozřejmě je tam i komentář, je tam text, není to čistě jenom tohle, ale je to, prostě to byste si dali přes celou, když se tady dívám tady na tu přednáškovku, tak na celou stěnu tady té přednáškovky, kdybyste si vtiskli A4, tak byste složili jako reálné potom blokové schéma uvnitř, jo, toto fakt berte, že toto je spíš prostě pro ten vývoj, kdy vy vyvíjíte ty jednotlivé subbuňky, ty subčásti a pak to vlastně spojujete. Každopádně vidíte, že vstupem nahoře je pedál, to znamená pedál, jakoby je to, co dává uživatel, samozřejmě je tam teplota motoru, otáčky a tak dále, tady třeba vidíte právě třeba ty tlaky P2.2 a tak dále. A výstupem je zase poloha klapky, zážeh, vstřikování, co je třeba zajímavé, vidíte, že turbodmíchadlo, to je ten levej strom, vidíte, že ten je třeba úplně od toho torque modelu úplně odprostěn. Ten prostě si jede úplně vlastním životem. Tam samozřejmě hraje vliv tlak, třeba polohe pedálu, plynu otáčky, ale nějak s torque modelem není jakoby spojen. To je jenom jako pro příklad. Takže toto běží v současných závodních automobilech. Na rovinu, asi kvůli nějakým utajení, nechci být úplně konkrétní, v kterých současných autech tady toto běží, ale věřte mi, že ano. No a teď se teda dostáváme k tomu, ke konkrétnímu prostě reálnému výpočtu. Takhle jsem to vytáhnul přímo vlastně jakoby z řídící jednotky, akorát, že kdybych senka dal ten, řekněme, ten C-čkovský kód, tak by nebyl moc čitelný, takže já jsem to převedl tady na tento, jakoby řekněme, snad trochu čitelnější zápis. Takže vlevo máte vzorečky, jsou poskládány přesně tak, jak to ta řídící jednotka zamýšlí, to znamená, jak ona myslí. A vpravo potom vidíte vysvětlení těch jednotlivých zkratek nebo členů, plus pokud je to důležité, tak je tam i přímo číselná hodnota. Takže teoreticky byste to mohli vzít, dosadit a udělat si svůj vlastní algoritmus. Jak to funguje? Ono to víceméně vychází jakoby z té logiky, kterou jsem ukazoval zde. Takže víceméně to, co tady vidíte, tak já vlastně jakoby nepřímo vám ukážu jakoby zde. Takže jak to funguje? Vy nejdřív potřebujete vědět, nebo motor, nebo vy, když budete myslet jako ten mozek, potřebujete nejdřív vědět, kolik vzduchu jde do motoru.
To znamená, že potřebujete si spočítat přímo množství vzduchu, tady je to označené jako MR, jo, zase nejsou to ty zkratky, to, co byly úplně na začátku, protože zase v tom by se úplně nevyznalo, takže trošku jsem to tak jakoby natáhnul, aby se to dalo i trochu jakoby přečíst a vyznat. To znamená, vás zajímá, kolik vzduchu jde do motoru. Teď bych řekl, a docela pěkně možná na to navazuje to, co teďka vyřešíte v semestrálním projektu, to znamená GT Power, GT Suite, tam se setkáváte s nějakýma parametrama a ono to je vlastně to stejné, to, co je tady. Více mě tady ty vzorečky asi znáte už aj z teorie. Jo? Já jenom chci ukázat, že tyto vzorečky jsou i uvnitř toho algoritmu té řídící jednotky. Jo? Že tam není nějaký, že by si to žilo vlastní fyzikou. To znamená, jak se spočte množství vzduchu? Tak množství vzduchu do motoru hmotnostně, jasně, se spočte hustota, to je ten třetí řádek, hustota krát objemová účinnost krát objem jednoho válce. Tady je to naznačeno Veng, jakoby objem celého motoru děleno počtem válců. Opravdu do řídící jednotky, protože ta řídící jednotka je univerzální, i ta sériová, i ta závodní, normálně ladič vloží objem motoru, v tomhletom případě, jestli se dobře dívám, ať jsem konkrétní, nezapomněl jsem to tady napsat, takže asi ne, nezapomněl. Jo, v metrech krychlových. Jak jsem říkal, pracujeme v základních jednotkách, jo? Takže on pracuje v metrech krychlových. To, že ladič to tam zadá třeba v centimetrech, je jedno, to potom ten kalibrační software přelouská do metrů krychlových. Tak, zadá tam počet válců, takže co tady neznáme? Neznáme objemovou účinnost. To je přesně to, co vy, jestli si dobře teďka uvědomujete, počítáte v GT Poweru. To znamená, vy hodnotou objemové účinnosti definujete vlastně, kolik toho vzduchu do motoru jde. Na začátku vidíte, že ta objemová účinnost je nějaká funkce otáček a tlaku P1E, což je ten tlak před těma ventilama, nebo MAP, nebo P22, jak chceme. Teď se nezděste, to už asi bude úplně ta blbě vidět, takže se asi fakt zděsíte, takže to potom, až potom v PDFku. Tady se vám konkrétně ten velký, ta velká tabulka trochu zakrytá, je pro ukázku, průběh objemové účinnosti, která je zanesena v řídící jednotce pro otáčky 0 až 8 tisíc a pro tlak, takže je to ten tlak P22 nebo P1E, od 10 do 270 kilopaskalů. Ten tlak je samozřejmě absolutní. A vidíte, kolik se pohybuje tady ty hodnoty prostě objemové účinnosti. Konkrétně toto je pro dvoulitrový přeplňovaný zážehový přímostříkový turbomotor. Jo? Takže je to... jsou to jakoby reálné data. Na druhou stranu zase, ta objemová účinnost, vidíte, že to je nějaká kalibrační hodnota, to znamená, kdyby to náhodou nějak trochu nesedělo, no tak ten ladič v té tabulce, ten chlívek prostě trochu přiohne, jo, ať už to má přesně fyzikální význam nebo ne, prostě tímto ten ladič vlastně ladí jakoby tu dávku, k tomu se potom dostaneme. Pak nám zůstává hustota vzduchu, takže hustotu vzduchu spočítáte zase opět vzoreček z terma, to znamená tlak dělený plynovou konstantou krát teplota. Takže vidíte, že tady v tom případě P1E děleno R krát T1E, RR, že jo, 200, je to ta prosuchý vzduch, 278,1 J na kilogram Kelvin. Z tohoto si řídící jednotka spočte hustotu. Tady jsem vám ještě tam dochlívku napsal, že některé algoritmy, jo, teď abych to tak dal univerzálně, se můžou lišit tím, co se bere jakoby do toho tlaku, do té hustoty. Stejně jako vy v teorii spalovacích motorů i na cvičení, když jste řešili, nebo řešili byste, teď nevím, jestli tam úplně bylo, objemovou účinnost, tak můžete používat tlak, který je před ventilem, ale taky můžete klidně používat tlak, který je tlak okolí. To znamená, pak vlastně jakoby budete počítat, že pak samozřejmě toto má význam potom na vyjádření té objemové účinnosti, protože ono potom bude nabývat i jiný hodnot. Jo? Tady, když použiju pro hustotu tlak okolí, tak vlastně předpokládám, nebo spíš říkám, kolik vzduchu se reálně dostane do motoru oproti tomu, co by byl prostě v motoru vzduchu při normálně atmosférickém tlaku a teplotě. Jo, takže tím se to dá měnit, ale nejčastěji se používá ten tlak P1E. Toto dosadíte, z toho řídící jednotka ví už najednou, kolik má vzduchu do motoru. Samozřejmě v tento okamžik může řídící jednotka si vzít informace z váhy vzduchu. Respektive může si vzít informaci z váhy vzduchu a z tohoto výpočtu, a tak to i řídící jednotka dělá, si kontroluje váhu vzduchu. A pokud tyto dvě čísla se diametrálně liší,
tak vyhlásí chybu, respektive přejde zase do nějakého náhradního módu, s největší pravděpodobností vynechá váhu vzduchu a bude víc věřit snímači tlaku, který je spolehlivější. Zase i u sériových řídicích jednotek, když máte třeba váhu vzduchu, já si pamatuju, že třeba hodně v 90. letech se to řešilo, ty váhy vzduchu byly hodně poruchový, samotný Bosch, myslím, po 20 000 kilometrech nebyl schopen a ochoten garantovat spolehlivou funkci. Jo, takže v řídicí jednotce se to prostě jenom přeplo a řeklo se, nepoužívá vzduchu, počítej si to tady prostě z tlaku. A je to úplně analogický. To znamená, že v řídicí jednotce musí ta objemová účinnost být a je tam samozřejmě zanesená. Dobře, takže máme hmotnost množství vzduchu, teď nás zajímá palivo. Tak, vidíte, že palivo se počítá tak, že vezmete množství vzduchu děleno, jo, to je ten prostředek, požadovaná lambda, to je ta lambda aim, jakoby to je to, co byste chtěli jako ladič, aby tam bylo, ať už třeba lambda 1, nebo třeba lambda 0,9 a tak dál, krát stechometrický poměr, takže zážový motor má 14,7, takže v řídící jednotce je konstanta, která má 14,7, tímto se to podělí a vynásobí se to kompenzací. Co je kompenzace? Protože samozřejmě vy vzduch do motoru dostanete celkem jakoby čistě, tam až takový problém není, tam vidíte, že má vliv objemová účinnost. Ale na tom palivu tam už hodně závisí, nebo respektive, vy nedokážete přesně zajistit fyzikálně ani technicky, že veškeré palivo, které vy vstříknete, opravdu vytvoří ideální homogenní směs, nezůstane vám někde ve formě kapiček na stěně válce, nezůstane vám někde prostě v potrubí, to znamená, musíte to nějakým způsobem kompenzovat. A na toto má samozřejmě vliv řada věcí, já jsem tady vybral jenom asi to nejdůležitější, to znamená teplota vody, to je to K injector, to je vod, to je water, to znamená, je jasný, že motor bude studený nebo teplej, tak to palivo se bude jinak odpařovat. Dál potom je tam to injection closed loop, to znamená, toto je konstanta nebo nějaká hodnota, která se mění na základě lambda regulace, to znamená, jo, vy sice chcete lambdu 1, ale ta jednotka to nedokáže nastavit na první dobrou tak, aby ta lambda 1 tam byla, takže ona potom zase pomocí nějaké Peyder regulace právě pomocí této konstanty to trošilinku ohýbá tak, aby té lambda 1 dosáhl. No a pak samozřejmě je tam to K injection acceleration, to je prostě akcelerace, to znamená podle toho, jak vlastně rychle chcete akcelerovat, jak rychle jíbete plynovým pedálem, tak tady ta konstanta se mění. Zase, kdybych se přepl do tabulek, kdyby teda byly lépe vidět, tak třeba ta lambda aim, to je ten graf vpravo dole. Jo, tady vidíte zase otáčky 0,8000, je to v závislosti na tlaku v sání, takže P1E, a vidíte, že prostě v nízké zátěži, střední zátěži lambda 1, a potom plný výkon 0,8, 0,9. Je to tady na jedno jako desetinné místo, tady by to samozřejmě chtělo třeba jet i klidně jako na setinu. Takže z tohoto si řídící jednotka spočte dávku hmotnostně, to znamená, že ví, kolik paliva by chtěla vstříknout, ale teď ho potřebuje vstříknout. A vstříkuje se pomocí vstřikovače, který, bavíme se u současných motorů o přímém vstříku, to znamená, když si představíte, jak funguje palivový systém přímostříkového motoru, tak máme vysokotlaké čerpadlo, které stlačí palivo v palivovém railu, to má nějaký tlak, tady se bavíme o desítkách, stovkách barů, a potom otevřením vstřikovače se pod tímto vysokým tlakem to palivo vstříkne do válce. Takže co my teďka k tomu potřebujeme? My k tomu potřebujeme velmi důležitou věc, a to je znát charakteristiku vstřikovače. To je tam ta funkce, jo, kterému vede tady tam ten předposlední balónek, to znamená charakteristika vstřikovače. Řídící jednotce je vstřikovač zadán tak, že je tam zadán jako závislost objemu paliva ku tlaku paliva. Proč tam není hmotnost? No, protože hmotnost závisí na hustotě, na teplotě paliva, a vy vlastně chcete jakoby tu teplotu kompenzovat hustotou. To znamená, že ještě předtím si vlastně spočítáte hustotu paliva, to je tamto raw fuel, to znamená, znáte tlak paliva, což je tlak paliva v railu, znáte zase plynovou konstantu pro palivo, což je tady nějaký 84,8 joule na kilogram Kelvin,
vynásobíte to teplotou paliva, kterou samozřejmě musíte měřit, pokud neměříte, tak to musíte nějak odhadnout z nějakých jiných teplotních čidel, spočítáte si hustotu, touto hustotou podělíte tu předchozí spočítanou hmotnostní dávku paliva a vyjde vám objem, to znamená objemově. A pak se podívá řídící jednotka do kalibrace vstřikovače, tady, jo, omlouvám se, tady ta kalibrace je zanesená, je tak jak trochu úsměvný, jo. Tady je to ta úplně ten, ta tabulečka vlevo dole, kde doba otevření vstřikovače v závislosti na objemu, tady aby to byly nějaký, protože musíte si představit, že v metrech krychlových se bavíme o strašně malinkatých čísílkách, takže pro to ladění je to zanešený jako takzvaný jako mikrolitr. Takže tak to je taková, taky taková pseudo jednotka, ale když si to vyjádříte, jo, co litr vůči metru krychlovýmu, tak není problém jako docela s tím jako dobře pracovat. Takže tady je závislost, kdy máte tlak v railu, to znamená, vidíte, že tady můžete jít, že tady je to zanesený od 3 do 175 barů, 17,5 megapaskalů a objemově je tady, myslím, od 6 do 8 mikrolitrů. A k tomu máte potom přímo výstupem hodnotu v milisekundách, kolik ten vstřikovač při této kombinaci musí být otevřen, abyste dosáhli patřičného průtoku. No a pak ještě tady jsem naznačil, že ještě do toho vstupuje korekce napětí baterie, což je jasný, protože když máte vybitou baterku, tak sice chcete startovat, ale ten vstřikovač se bude rozhodně otvírat hodně líně, než když máte palubní napětí třeba 14 V a podobně. Takže tohle, z tohoto vám vznikne tady to time injection base, to znamená, to je taková jakoby společný čas otevření vstřikovače pro celé, jakoby, no, pro všechny vstřiky nebo pro všechny válce na motoru. Jenomže ještě může teoreticky existovat to, že nějaké válce jsou na tom nebo vstřikovače líp nebo hůř, takže potom vstřikovač je řízen tou hodnotou time injection, tady jsem to nazval X, to znamená, že konkrétní X-tej vstřikovač ještě korigujete jeho konkrétním nějakou korekcí. Jo, zase, do řídící jednotky můžete vkládat, já nevím, myslím, 6 korekčních křivek pro různé vstřikovače, servis načítá, vlastně máte jenom korekční křivku, kterou modifikujete, jakoby ten základ. Ano, můžeme se bavit, že pro závodní motor ta korekce je ne, nula, ale protože se to násobí, tak to musí být 1. Jo? Ale prostě, kdybyste chtěli, tak můžete korigovat i nějaký umírající vstřikovač a podobně. Tak, takže tady k tomu máte tabulky, to potom asi až to nastane. No a teďka to jsem teda zvědavej, ale trochu to vidět je. Teď nastává takový trochu ASCII art. A já jsem tady dal trochu záměrně. Tady je to nejdůležitější z hlediska řízení vstřikovače. A já jsem to záměrně vám tady vykopíroval nebo dokreslil potom, jakoby pomocí ASCII znaků, takže není to kreslení někde v kreslení nebo někde prostě tady v PowerPointu, je to prostě normálně v ASCII znacích. Proč? Protože, a teď se dostáváme, programátoři, kteří programují řídící jednotky, tak ať chcem, aj klidně i v Simulinku, tak víceméně pracujete s textovýma dokumentama. Ten C-čkovský, nebo jak nějaký ten pseudo C-čkovský zápis, všechno je to textový dokument. To je žádný Word, PowerPoint, nic, jo, to je prostě texták. No a vy jako, nebo vůbec programátoři, nebo ten, kdo to tvoří, si do něj potřebuje vkládat poznámky. No a když děláte pouze v textu, tak jako do textáku. Já tady nevím, jestli ještě všichni znáte, co je jako textový dokument, že jo, dneska všichni berou, že je to jenom Google Office a tohle. Každopádně textový dokument je vlastně ta nejryzější podoba prostě souboru, kde je to samozřejmě uloženo prostě v ASCII znacích. To znamená, že vy přímo do zdrojového kódu mezi komentáře si vložíte takovéto schéma a potom kdokoliv to čte, při troše nějaké fantazie, zkušenosti, se je schopen jakoby dopídit tomu, co tohle. Takže proto jsem vám to tak záměrně dal, že když byste náhodou někdy četli tohle, se omlouvám, někdo tady zvoní, asi nás chcou vyhodit. Ano, slyším. Ano.
Dobře, já tam pošlu kolegu. Máš peníze? Dobrý, pošlu kolegu. Dobře, děkuju. Já se omlouvám, vypínat zvuk ani nebudu, já chci součástí dění. Na vrátnici DPD, je tam nějaký balíček. Tak, omlouvám se. Jo, takže jde o to, že vlastně toto je takový přirozený zápis programátorů, jak si programátoři dělají prostě poznámky přímo do zdrojového kódu. OK, co je tady teda jako naznačeno? Nevyhazují nás, takže když trochu asi přetáhneme, nic asi jako neděje, když tak si to prostě pustíte někde ze záznamu. To, co vidíte na pozadí, já jsem tam pro jistotu pro vás tam dal i ten záznam z toho osciloskopu, je průběh proudu, kterým je nutné ovládat vstřikovač. Já to velmi jakoby zjednoduším, já jsem vám tam tučně dal i reálné čísla, které prostě jsou v té jednotce zaneseny, nebo pro ten konkrétní vstřikovač tam musí prostě být. Je to ovládání takzvaný peak and hold. Peak znamená, že vlastně vy vytvoříte nějakou proudovou špičku, během které se otevře vstřikovací jehla nebo jehla uvnitř vstřikovače. A protože potřebujete nějakou dobu vstřikovat, tak potom, ale nechcete ten vstřikovač přetěžovat vysokýma proudama, tak spadnete na takzvanou udržovací, holdovací hodnotu a tu udržujete vlastně až do okamžiku, kdy vstřikovač chcete zavřít. Na tom předposledním řádku vlastně vidíte impuls od řídící jednotky, to znamená, to je to, co řídící jednotka vlastně spíná, vlastně jakoby říká, tak tady chci nastartovat a tady chci končit. A potom nějaký driver, jo, to je to, co třeba u toho Bosche jsme viděli jako v tom zákaznickém obvodu, případně teďka třeba to dělá právě třeba to FPGAčko, začne generovat a řídí takhle přesně proud. Vidíte, že tady je píková hodnota proudu nějakých 11,2 ampéry. Aby ten vstřikovač co nejrychleji při tom vysokém tlaku, který vlastně působí proti tomu otevření, této hodnoty co nejrychleji dosáhnul, tak si pomáhá a musí si pomáhat takzvaným boostovacím napětím. To je ten řádek jakoby trošku pod tou půlkou, tam zeleně a modře. To znamená, vy sice jdete v takzvaným 12-voltovým jakoby napájecím systémem, respektive v reálně místo 12 voltů v autě máte teda 14, místo 24 je 28, ale prostě říká se 12 a 24. Je to podle kapacity, jmenujte baterii a tak dál. A jo, jenomže těch 12 voltů je malá ve výsledku energie, malý vlastně impuls, kterým byste to otevřeli. Proto řídící jednotce existuje takzvaný vlastně jakoby booster, kdy si vyrobí boostovací napětí, tady vidíte konkrétně, že si vyrobí nějakých 70 voltů, což tak většinou bývá, do 100 voltů je boostovací napětí pro takzvaný selenoidy, to znamená elektromagnetický vstřikovače, s elektromagnetem, pokud se používají piezo, tak tam jedou až do nějakých skoro 200 voltů. Jo, tam se potom ještě musí měnit proud do záporného a tak dál. U těch piezočlenů je to trošku složitější. Každopádně tady, takže máme 70 voltů, pomocí 70 voltů během, řekněme, 360 mikrosekund musíme zvýšit proud na 11 ampér, pak nějakou dobu tam vydržet. Tady je třeba konkrétně naznačeno, že vydržíme nulu. Takže jakmile dosáhneme 11 ampér, okamžitě padáme na nižší hodnotu jakoby toho píku, to znamená padáme z 11 na 6 ampér, tam zase vydržíme po nějakou dobu, tady vidíme, že už je to nějakých 640 mikrosekund a po 640 mikrosekundách spadáme na holdovací hodnotu, která už je někde kolem 3 ampér a tu udržujeme až do okamžiku uzavření. Já na ten úplně poslední řádek, jak je tam ten needle lift, jsem vám jakoby naznačil nebo nakreslil, jak vypadá ale reálný jakoby výstřik. Já jsem ho nějak nekoutoval, jo, to znamená, jako, že to je docela těžký, každý střikovač to má trošilinku jinak. Jenom vám chci naznačit, že vidíte, že reálný zdvih, respektive ten zdvih potom odpovídá i tomu výstřiku paliva, neodpovídá přímo tomu řídícímu impulzu, kdy vy ten vstřikovač jakoby otvíráte. On má prostě zpoždění. Té jehle nějakou dobu trvá, než se otevře a nějakou dobu jí trvá, než se zavře. To znamená, že vlastně vidíte, že když já zavřu, to znamená řídící on řekne super, už ukončí vstřikování, tak ale on ještě pořád vstřikuje. Jo, takže to je jenom tak prostě jakoby v kostce.
Já říkám, čas nás tlačí, takže já nevím, co máte, co nemáte. Takže zkusím jít dál. Tady jenom pro zajímavost, toto se hlavně týká vznětového motoru. A to je trošku dáno takové jakoby složitosti nebo komplikací a právě toto je potřeba řešit těma zákaznickýma speciálníma obvodama. Tím, že ten počátek toho výstřiku přesně neodpovídá fyzickému prostě aktivaci vstřikovače, jo? Víceméně zhruba to berte tak, a to berte to jako informativně, ale zhruba to tak platí, že ten vstřikovač je plně otevřen zhruba na té hodnotě, tam to máte zakoutováno, jakoby ten flyback time, zhruba těch 22 mikrosekund, je tam ještě jako napsaný ten BIP detection, to znamená v tom přechodu z toho, řekněme, píku, nebo toho nižšího píku, který už není potom boostovací, jinak vidíte, já jsem se snažil, aby to bylo úplně přesný, to znamená, vidíte, že to boostovací jako napětí těch 70 V trvá jenom pro ten počáteční pík, to vidíte vlastně na tom pravém obrázku, pak už to spadne jako na těch 12 V, to znamená, pak už ten další pík a ten hold už jde na 12 V. A právě v tom okamžiku, v tom propadu, v tom flyback timeu, dochází k plnému otevření vstřikovače. Tam už by on prostě měl vstřikovat. No, u zážijového motoru je nám to popravdě řečeno tak jako trochu jedno. Jo, prostě tak vstřikni, tam to není důležitý. Ale důležitý je to u vznětového motoru, protože tam tím okamžikem toho vstřiku vlastně inicializujete vlastně hoření. To je vlastně to, co vy vlastně tím vy vlastně řídíte vznětový motor, dávkou a polohou vstřiku. Takže tam je to důležité. Proto ta elektronika má v sobě detekci právě jakoby té špičky toho otevření. Zase s kolegou Martinem Beranem, on vám to nějak naznačoval u klasického nízkotlakého vstřikovače, že jste schopni rozpoznat na proudu dosednutí jehly nebo otevření toho řídícího ventilu a podobně, tak stejně se prostě tady řeší tady ten takzvaný BIP bod, je to teda ve zkratka Beginning of Injection Point, no někde jsem to viděl i jako přeložený nebo naznačený Beginning of Injection fáze, jo? A tak pod P point fáze. Takže právě ona si vyhodnocuje z průběhu proudu reálného, právě proto je tam ten flyback time. Ten flyback time je okamžik, kdy vlastně ten vstřikovač není řízen. To vidíte na tom pravým oscilogramu. Tam vidíte, jak to vlastně padá dolů a tam nedochází k řízení, ale dochází k měření. Jo, bohužel závisí to na konstrukci těch vstřikovačů, samozřejmě říkám, tady máte charakteristiku zážihového vstřikovače, který to má trošilinku jinak, jo, nebo respektive, protože pracuje s menšíma tlakama, jo, u znětového motoru se bavíme tady o 1000 bar, kdežto tady se bavíme o stovkách, takže ono samozřejmě ty okamžiky se trošilinku posouvají, tady toto zmiňuji ke u znětového motoru. Takže ta elektronika tady toto bere v potaz, pokud to samozřejmě v potaz nebere, tak to musíte prostě mít skalibrovaný. Jo, to znamená, tady chci říct jenom to, že u vznětového motoru neznamená otevření vstřikovače okamžiku reálného vstřikování a na to, co vy to ve skutečnosti ladíte. Dobrá. Když tak prosím, napište do chatu, jestli nás někdo bude vyhazovat, nebo jestli někam spěcháte, nebo ne, když tak já prostě pojedu dál. Takže místnost je údajně volná, takže já prostě pojedu a uvidíme. Tady jsem vám ukázal, že Martin vám ukazoval vysokotlaký palivový čerpadlo, to jste tam vlastně viděli, jak vypadá. Zajímavý a důležitý je, jak to čerpadlo je ale řízené, jak vlastně funguje. Vy jste viděli na cvičení nějakou vačku, ta vačka měla čtyři vrcholy, tady schematicky. Jo, tady na tom obrázku ta vačka má pouze 3 vrcholy. Zdvih jakoby toho pístku, který stlačuje palivo, tak vidíte nahoře ten modrý průběh. Víceméně tam se jenom říká to, že během vlastně otáčky se mění podle zdvihu i logicky objem paliva jakoby v té komoře toho čerpadla. No a jak to čerpadlo vytváří tlak a jak ten tlak je řízen a regulován? Funguje to tak, já začnu od toho obrázku 1, jinak kdo samozřejmě zvládne angličtinu, tak si tak má to tam i jako, nebo nechal jsem to tam i anglicky. To znamená, když pístek jde ze své horní do dolní úvrati,
teď se bavíme ale o pístku a ne o motoru, tak je otevřen řídící ventil, to tam vlastně vidíte schéma jakoby takového ventilku, který je otevřen, a zeleně znamená, že když pístek jde dolů, tak se do té komory nasává palivo. Jakmile vačka přejde přes dolní úvrať, tak začne stlačovat, logicky vevnitř té komoře se začne zvyšovat tlak. A teď ten pístek od minula, ten řídící, nebo řídící ventil, ne pístek, je otevřený. Takže pokud ho necháte otevřený, to znamená, řídící jednotka nebude nic dělat, tak ten pístek to palivo vytlačí zpátky vlastně do dosání, zpátky do nějakého prostě přívodního potrubí. Pokud vy ale chcete, abyste to palivo vlastně dostávali do railu, jo, červeně ta šipka znamená, to je vlastně vstup do railu, kde máte ten vysoký tlak už, tak uděláte to, že řídící jednotka přesně v daný okamžik, nahoře ho máte zakoutovaný jakoby ten delivery angle, kde je to vlastně okamžik od horní úvratí po ten okamžik toho zavření, uzavře ten sací ventil, v tento okamžik ten tlak, nebo to palivo nemá kam unikat, pístkem se začne zvyšovat, až to překoná tam předpětí nějaké pružiny a podobně, a vlastně vtlačí ho tady ten pístek do palivového railu. Co je tady na tom řízení zajímavé, nebo tady na tom ovládání, že ten pístek, nebo omlouvám se, ten ovládací ventil, ho vlastně pouze zavřete, ale už ho nemusíte držet zavřený, protože ho už potom zavírá, tady je to i schematicky nějak, když si to dokážete představit, naznačeno, ho vlastně zavírá ten tlak uvnitř té komory. Takže potom ten impuls vypadá tak, jo, to, co vidíte tam ten aktuátor command, ono by to měla být trošilinku lomená čára, jako zase, tak jak jsme viděli u toho střikovače, jakoby ten peak and hold. Víceméně to vypadá tak, že máte tam nějaký peak napětí nebo peak proud po dobu zhruba 1,2 milisekundy, jinak tady už nepoužíváme boostovací napětí, tady už pracujeme normálně s palubní sítí. To znamená, při 12 voltech po dobu 1,2 milisekundy dojde jakoby k tomu píku. Teoreticky zase při změně nebo při přechodu z píku na hold by mělo být ten okamžik toho zavření. Jaký dotaz? Co to znamená? Máte prý nějakou další přednášku. Já už za chvilku budu asi končit, jo, ono, tohle. Nebo se to prostě nahraje, budete to mít když tak ze záznamu. Já si myslím, že profesor Štětina to všechno archivuje, takže, jo, ve výsledku, já se přiznám, že si mě strašně moc strach, že toho mám málo a že tohle, tak jsem to tak nějak přidával, až se to takhle stalo. Nic, takže k tomuto, takže, no, uvidíme, my jsme skoro na konci, takže jo, já si proberu tady toto, a, nebo takhle, kolik času máme, můžete napsat jako do chatu? Dobrá, tak jestli to teda nevadí, tak já u vysokotlakového palivového čerpadla dořeknu pouze to, že prostě se udržuje po nějakou dobu ten, jakoby ten hold, to je konstantní doba, řekněme, nějakých 20 stupňů, abyste měli jistotu, že ventil je 100% zavřený, no a to je víceméně všechno. A potom podle logiky věcí, když chcete větší dávku, no tak ten pístek zavřete dřív, to znamená, budete se víc blížit dolní úvrati. Naopak, když budete tu dávku chtít snižovat až teoreticky vlastně do nuly, tak buď toho nezavřete nikdy, anebo ho zavřete velmi blízko potom té horní úvrati a tím pádem vlastně vytlačujete míň paliva do railu. Teoreticky vlastně to vytlačení tím pístkem se rovná aktuální spotřebě paliva. Jo, to znamená, to, co aktuálně motor vystřikuje, tak to zároveň vy dodáváte. Jo, pokud držíte konstantní hodnotu tlaku, tak to se vlastně rovná. Dobrá, já se teda omlouvám, že teda přetahuju. Myslím si, že v záznamu bude aspoň tady ta první část. Toto potom nechám na příští týden plus nějaká ta diagnostika a tak dál. Takže dobře, takže ještě jednou, tak vám teda pro dnešek děkuju. Děkuji kolegovi Martinu Beranovi, že tady se mnou to vydržel a dělá mi tady pomocnou ruku a uvidíme se teda příští a uslyšíme se příští týden. Takže děkuju.